Protože vím, že jsem prostě no, ono pět potom... let v prdeli, sorry Aldo, ano, že jsem prostě jsem pět let v prdeli a nevěnuju čas skoro nikomu, ano. Kdo tady okolo mě je. Jo. Jako lidi si to hrozně neuvědomou, to, co říká Danny, ale prostě ty, když chceš být něčím nejlepší, tak tomu obědeš všechno. Jak máš ten trojúhelník, tak víš co, jak říkáš, neexistuje volno. Vybereš si dvě věci, to neexistuje, kdyby si vybral dvě věci, to si vybereš jednu věc z těch tří. Dobrý večer ve spolek a vítám vás opět prostřed týdne, kde se nezřízeně podáváme pití alkoholu a povídání o absolutních sračkách. Dnešními hosty jsou Denik a Freeze, neboli profesionální model papírových figurín, pan Petr Denik Haramach a Aleš Freeze Kněžínek, vlastně jeden z nejznámějších režisérů v Americe, ano. Kterého inspiroval hlavně Miloš Forman, je to tak? Ano. Na zdraví, pánové, díky moc, že jste došli. Alda dorazil až... z daleké Ameriky, ale tady Peťa ho trumfnul a dorazil až z daleké Prahy. Máme tedy dva cizokrajné lidi. Co kultura ve vašich městech, pánové? Jak to probíhá, Peťa, u tebe jsem ho zvláště zvědavý. Aklimatizace Brňáka v Praze musí být náročný proces. Tak je to náročný, občas mi tam lidi nerozumí, protože prostě... Seš jinej, prostě. Je to cizinec, no. Protože že Brno je trochu jinde. A co se dá dělat, no? Snažím se to nějakým způsobem střebat, protože to samozřejmě ovlivňuje moje herní výkony. No a bojuju s tím ještě pořád. Narážíš třeba jako na tu jazykovou bariéru a ta kulturní odlišnost, že je tak moc velká? Přesně tak, no. Štatlhok, na nikdo nic nerozumí. Je to hrozný. To chápu. Co ty, Aleši, v Americe to musí být taky náročný, i když ty už seš tam brá nějaký klátek. Rozumí teda furt tam lidi. Jako česky ti rozumí, jo. Štatlhok, na všichni v Americe vědějí. Přesně tak, no. Pohodička, jako teďka tenhle rok byl velice zajímavý v Kalifornii oproti běžnému roku, kdy tam byly tropické bouře, takže počasí, kde prší čtyřikrát do roka, jako čtyři dny do roka, tak se stalo, kde furt prší. A oni na ten déšť nejsou tak zvyklí, takže si tam viděl jsem tam lidi, že když v kanálu, oni tam je malý kanály, takže když tam teče, tak se to přeplní a máš to prostě přehradu. No, tam lidi, malí děcka si to tam točili, že se prostě... Jo, voda, ty vole! Víš co? Mstý. Takže jako docela zábavy, potopy tam byly i pro nějaký jako baráky a tak. Jakože třeba 3 cm vody a všichni úplně. No, potopa, nebylo to sranda, no. Jako ani a dálnice neměly od vody, takže když si chtěl někam jet, tak spíš jako padlo. To by se nám nikdy stát nemohlo. Máme vlastně díru v dálnici každý metr, takže vždycky má voda kudy odtýkat. To je pravda, že v Americe mají nedořešený. No, to nemají dořešený, no. Ale jinak poda, no. Jinak poda je tam... Teď už tam začíná být pěkně, teda po těch tropických bouřích, takže už konečně teplo. A byl to takový šok, že tady je moc zima, ale... Poda. Jo, to si dovedu představit. Jenom ještě na úvod teda vám všem, díky moc, že jste dorazili, snad se vám dnešní stream bude líbit. Připomenu, že naposled tady seděl vlastně Vašek a Jejky, se kterými jsme probírali hodně historický League of Legends momenty spojený hlavně se svitavskýma večírkama a tak dále. Tady nejsou nikdo vystavení. Jo, František tady je, ale. A kdybyste tenhle díl náhodou mysluli, tak je na YouTube a máme na to samozřejmě samostatný kanál, takže máte, myslím, i v titlu vykřičník Nax. Když napíšete, tak tam budete mít link na všechny ty socky, kde najdete i záznamy. A tady záznam s klukama, kdybyste náhodou dneska museli volit, tak jste za prvý troubové a za druhý ten záznam. Samozřejmě pak najdete na tom kanále taky asi 4-5 dní, myslím, po odvysílání, to tam Marťa zdává, takže tak nějak. A poslední věc, kdyby vás něco zajímalo, no tak máte přijít do hospody za náma, že jo, se na to zeptat jako slušný lidi, ale pokud jste z nějakého důvodu doma, tak aspoň můžete využít ten Twitch chat, my ho tady vedle máme. Pravděpodobně na něj za chvíli zapomenu a budu na to srát jako obvykle, ale když se budete hodně snažit, tak možná vaši otázku přečtu. Snažte se ji akorát konstruovat tak, aby jsme za ní nedostali ban. Dík. No a teď můžeme teda konečně na pokec, protože tak jak minule jsme tady měli dva hráče, který už v vozovkách něco zažili, tak dneska jsme v úplném extrému, protože už to připomíná opravdu jako takovou tu hospodu těch starých lidí, kteří se tak přišli to pobavit o tom, o tom, jak je to já prostě. Já jsem čekal, jestli řekne děda nebo něco. Ne, sorry, ale vlastně, když bych se měl zamyslet, z lidí, kteří jsou aktivní v e-sportu, tak mě nenapadne moc na československé scéně starších lidí, než jsme my tři. Ještě možná Mozy. Je aktivní, že jo? A už podle mě jako z té OG scény vlastně jako nikdo z toho úplného počátku. Asi ne, no.
No já si pamatuju, před chvilkou jsme seděli tady s Aldem na gauči a on říkal, když sem dávaj retire, ADčko mělo ještě 18 životů a teď kazery 3000, co mám dělat? Jako, 18 životů, holinku! Ale já brečím prostě 3 roky na Twitteru na sociálech, že prostě to ADM pak hovnu, že se to nedá potahat, dám retire a měsíc na to začnou prostě buffovat ADčka a od té doby furt ten buff a teďka to má prostě 3000 HP a ještě k tomu, a to nepočítám, Blood Trister, nepočítám Overheal a podobný píčovinky, ještě Bloodline, jo? Co všechno ti mladí mají, veď? TikTok, no, ještě do toho. Toho, taky je využil. Za mě já jsem musel klikat perfektně, být position perfektně, všecko perfektně, abych nedostal vaše. Žádnou Yumi si tehdy neznal. No a to se to Nautilus by tě takhle strčil ti ten tu kotvu do zadku a jsi mrtvej. Takže, kámo, ty mě utvrzuješ v tom, že to bude nejvíc boomer díl, který tady kdy byl, protože já vlastně na každý hosty si vždycky jako nachystám nějaký tady, my tomu říkáme, jak to mělo KGB, no prostě máme složky vedený na vás. Aby jsme na vás mohli případně zakleknout nějaký zajímavý data. Hmm. Takže jsem osobně jsem projížděl vlastně starý fotky z Extatusu, protože další zajímavá věc je, že všichni tři jsme hráli v Extatusu a každý vlastně jako kdyby primárně v jiný éře, i když jsme se jako někdy, myslím, sem tam setkali, a myslím si, že ne všichni tři, že jo? Tak, všichni jsme nehráli spolu, no. Tak, já jsme s tebou a s Nejkem. Jsme taky hráli spolu. Já myslím, že jo. Že... První lanku jsem hrál s tebou, to když jsem hrál to plane. To jsi byl River OTP špinavá. Ne. Já jsem nehrál to před tou lankou vůbec a když jsem tam došel, tak potom Mozi mi tam dělal runy. Ještě mi je kupoval, protože jsem vlastně nevěděl, co mám ani to. Jo, ty jsi byl River OTP špinavá. Já si to platu. Tehdy. A to byl nějaký Pragofest nebo něco takového, ne? Co jsme hráli? To byla nějaká jako for fun lanka o Sonika, že to nebylo nic jako... Něco takového, ale já už si to asi moc nepamatuju. Že to nebylo jako důležitý, že jsme to tehdy nějak jako složili vlastně jenom, aby se jelo, že jo? Ale jo, takže vlastně jo, všichni tři jsme se potkali v jeden moment na jedné lance pod jedním týmem, i když primárně jsme pak každý hráli v jiný éře, ale je to při nejmenším hodně zajímavý, protože nás to vlastně... Co se stalo? Už nám produkci, my jsme tady měli s Danem, že ti to sežerem, ale jsme řekli, že nás nepohostínuješ a už tam byly jenom dva malinký chlebíčky, už jsme to chtěli ukázat. A ale vy jste první, kdo tady žere to pečivo. My to pečivo většinou vyhazujeme, protože všichni se vrhnou, že jo, po těch sejrech a šuncích. A to musíš kombinovat, já jsem si dal sejr a šunku. Přesně, všechno dohromady. A těch rohličků bylo tak jako málo, že to bylo nejvíc ideální. Protože to normálně nikdo nežere, že jo. Já jsem klukům dokonce dal ban, že oni vždycky kupovali česnekovou bagetu v Kauflandu. Tak říkám, jestli ještě jednou tady bude česneková bageta, vole, jak si mě nepřejte. No takže musíme to redukovat, no tady. No, ale tak ne, úplně v pohodě. Já jsem mluvil o Extatusu a poprosím teda produkci, aby zapla kameru rovnou na mě. Já tady ohnu, protože uhnu, ne ohnu. Protože vlastně první věc, kterou tam vidíme, já jsem poprosil tradičně naše hosty, aby nám každý z nich napsal něco na Bárnýho, který teďka je teda počmáraný nahoře od Denika, dole od Aleše. A začneme tedy tou veselější věcí. A to je Denik, který nám tam napsal Extatus, což už teďka jsem trochu prozradil asi, že tak jako Extatus si všichni pamatujeme, že jo? To líknul. Ale? Vlastně Víčep se mne Bárný a majitel Extatusu byl Bárný a byl to první tým, kde jsem začínal hrát. Plus ještě do toho jsme se tam všichni potkali. Banger. Masakr. Kde je Bárny teď, když ho potřebujeme? Aspoň se pojí pivo. Časy, tyjo, to bylo, dřív to tak bylo, no. Teď jsem měl úplně nostalgie Hitla, kdy prostě se jezdilo na lanky jenom kalit. To byla paráda. Vlastně ten herní stůl připomíná tenhle. Jako akorát tam byl počítač. No. Představte si u každého z nás počítač a takhle vypadal Landcraft třeba. No a ještě jsi musel vzít vlastní počítač, všechno, si pamatuju, jak ještě ty lidi vozili takový ty velký CRT monitory, že to bylo šílený. A vyhrával z klávesnice. A vyhrával si, no nejlepší bylo, že jsem hrál, jsme hráli turnaj o LOL a vyhráli jsme nějaký Gothic 3. Kámo, my jsme... Jakou jinou hru nebo... Vyhráli jsme Gothic 3 a ty ještě jsme hráli proti sobě teda tehdy, ty jsi hrál za Kačenky. Mm-hmm. A tam jsme se právě jako seznámili, že jsme se poprvé bavili, že jo, a bavili jsme se o tom, odkud seš? A ty jsi říkal, jo, z Brna. Říkám, to je hustý. A odkud? Z Bohunic. A říkám, to vole, já taky. A kde bydlíš? A najednou jsme zjistili, že jsme sousedi, že jo. Ale tehdy, já nevím, jestli si pamatuješ, jaká byla hlavní cena, protože my jsme to tehdy vyhráli, tak hlavní cena byla, že nám vrátili prize pool jako startovní, takže to, co jsme vložili, aby jsme mohli hrát, tak nám vrátili. Takže když byl druhý, tak už byl mínus, že jo? Tak už jsem měl na cestu. Klasika, no.
A k tomu bylo Heroes 4 DLC. Ani takže, necelá. Ani necelá hra, kámo. Ty se dostali DLCčko prostě z nějakýho, vole, levelu nebo něco takového. Někde čmajzli a nevěděli, co s tím, tak nám to dali, no. No, ale to byla paráda tehdy, tyjo. To by se seznámil s tolika lidma, že jo. A chvilku to tak fungovalo i v zahraničí, že prostě ty první ULCS, co bylo první dva roky, tak se prostě každý čtvrtek, pátek chodilo chlasták. No a pak korporace a podobné věci vlezly do toho, takže už je to takový, že nikdo nikam nechodí. No ale v ty čtvrtky a pátky se vytvářelo potom nejvíc týmu, že jo? No, no. Že ty zjistil, s kým se ti dobře kalí, s kým no, by si to vedl představit, že prokalíš další rok a udělal s ním tým, že? To bylo tak, no. No a teda ty jsi nám tam napsal GG, to není easy, to je EG skoro. To je EG, no. Co jsi přepsal, že? No, trošku jsem se přepsal. Já jsem se musel ujistit, že jsem se přepsal, ale vzhledem k tomu, že jako... máš to popsat, proč jsem to tam napsal? No, jasně. Dobře, tak vzhledem k tomu, že mě vyhodili z EG a jako dozvěděl jsem se to sice dva dny zpátky, abych jako napravdu řekl, ale... Neřekli mi, že mi to jako, že ten tweet udělaj. Ten mi řekli, že ho udělali před dvěma dnama a ještě mi jako ho neudělali a dneska ho udělali, tak jsem jako byl úplně z toho jako, že překvapený, že to udělali zrovna 5 minut předtím, než nám začala hospůdka, tak jsem to tam šupnul. No. Takže ty jsi tady dneska vlastně jako nezaměstnaný, ano, jsme ti měli upsat popisek. Ano, ano, přesně jo. Tak, nezaměstnán. Poprosím produkci, která by přepsala popisek na Aleš Kněžínek, nezaměstnaný. Starý. No, to není úplně ono, ale berem, to je v pohodě. Jako. Starý dědek byl můj nick na vestu a i dokonce jednu chvíli, když jsem hrál s Kamilem, mám pocit. Jsme hráli s Kamilem v Německu, tak jsem měl starý dědek, no. Oběhal jsem po servu. Jako německy nebo česky? Česky. Německy. Německý starý dědek by znělo podle mě ještě o kousek líp. Dobrý, u toho teda zakotvíme, než se pustíme do úplného vzpomínání. Samozřejmě je to téma, který je úplně čerstvý, takže... Nějaký detailní informace asi od tebe asi nikdo teďka nečekáme, ale... No, jako nevím, co můžu říct a co nemůžu říct, no. To je taky to klasika, že nevíš. Tak to flipy. Ještě bych řekl všechno, to se vystřídá. Dostat zaplaceno, takže jako... vyhodili celý tým, jako co asi můžu říct, že vyhodili celý tým a asi to vypadá jako, že na ekonomickou krizi, no. Pro ně. Prostě se zbavou všech hráčů a... A budou tam hrát manažeři. A budou příští. Tam asi hrát manažeři, no. Okay. A pro tebe to teďka znamená co? Můžeš prozradit? No tak, jaký budou tvoje další kroky? Budu si hledat tým teďka, no. Před dvěma dnama, když jsem se dozvěděl, jak jsem hnedka napsal agentovi a agent hnedka začal jako řešit, co a jak, tak se uvidí, no. Já ještě jako nemám, jako jsou nějaký zájem o mě a uvidím, co a jak, jak to dopadne a jak se rozhodnu. Ale budu to teďka řešit, no. Tak dejme tomu. Neskoušel jsi nějaký rodinný konexe? Já nevím, mamku z tradu, nebo třeba bráchu. No, to je jako, víš, uvidí se. Co můžu říct? Jo, tak nic nemůžu říct. Reddit nás o tvým bráchovi naučil, že no, si máme dávat pozor na rozhovory. Teď panoušci, ty vole, už si tam dávají tu AI translator, vole, už to překládají live. A ty jsi byl na tom pokecu, ne? No jasný. A jako objektivně teda... Teď neříkal nic, jako... Ale já bych asi nehodnotil hráče. Jediné, co bych dělal, tak bych nehodnotil hráče. Já bych klasicky řekl, že mý hráči jsou samozřejmě nejlepší. A usmál bych se, že jo? A pak bych hodnotil ostatní, jako když by někdo chtěl, aby hodnotili ostatní hráče, tak jo. Počkej, jinak, a teď už, když jsi teď nezaměstnaný, můžeš hodnotit hráče, nebo? No já bych řekl, že jako můžu, vlastně to dělat nebudu, víš? Aby zase ti hráči na mě nebyli to a podobné věci, no, ale jako měl jsem dobrý hráče, měl jsem dobrý roster. S náma největší problém byl, že my jsme měli fakt jako 90% win rate ve skrimech proti všem týmům. Proti C9 jsme měli nějak 60-70, to byl jediný tým, co nás porážel, a C9 jsou jako fakt našlápnutí v Americe. Ale neměli jsme prostě, nedali jsme ten translate těch skrim výsledků a to, jak hrajou ti hráči do toho LCSka. Že na té stage prostě jsme hráli o dost hůř, o dost víc pasivněji a byl tam takový trošku choke. Takže to jsme chtěli adresnout jakože ze Spring Splitu na Summer Split, ale tak už to neadresnem. No, že to už jako přemýšlel jsem, jak to vyřešit a tak, takže nějaký nápady mám, ale kdyby se to stalo v nějakým jiným týmu, kde budu, tak vím aspoň. Peťo říkal, že vás vlastně tíží něco obdobného. Taky trošku si myslím, že máme jako problém
s tím, že nehrajeme tak dobře na stage jako ve skrimech. Ve skrimech jsme byli schopni porážet prostě top EU týmy a na stage se nám to nedaří, no. Tak jsem o tom s Aldem trošku jako soukromý mluvil. Už jsme tak jako nějaký nápady jsem mu dal, tak uvidíš, no. Uvidíme, no. Prostě musíš jim říct, že se z toho neposerou dementi, no. A co kdyby si neprozradil, že je to official match? A tvářil se, že je to scrim? No. Tak to bys musel vypnout jako všechny social media a prostě všechno. No. To, co říká Danny, tak prostě v dnešní době strašně moc lidem záleží na to, jak vypadají před ostatníma. Víš, a ono prostě, když ti záleží na to, jak budeš vypadat před ostatníma, jako máš jako kdyby reputace nebo podobné věci, tak tě to brzdí. Potom tě to brzdí v těch official zápasech, protože se bojíš dělat riskantní move, jo, že neuděláš ten risk. Když to potom, když se podíváš prostě na lidi jako je Cups, který má úplně totálně, můžeš tady říct, mluvíš prostě. U piči. No, úplně u piči má. No, jestli bude 0,20, jak je mi úplně jedno, že bude 0,20, budu klidně 0,20. A se jak ty play dělá, tak to je prostě úplně jiný hráč, jo. Že prostě on ty play udělá. No jasně, ale za ním už stojí to renomé, že jo. Jasný, no. Už víš. On to dělal takhle, on začínal v Turecku a i v Turecku to tak dělal, že od začátku hrál takhle. A prostě hodně dlouho se mýmovalo, že prostě když hraješ proti G2, tak campuj mid. A že oba jungleři musí být na midu a ten, kdo tam je víc, tak vyhraje. A jako eventuálně prostě on se jako trošku se vyvine ten hráč, ale on se zdokonalil v tomhle hodně. Jako, my jsme se o tom bavili i vlastně s Matyášem, že jo, s Karzem, když jsem dělal ten talk, tak on říkal, že nejděsivější hráč, proti kterýmu podle něj můžeš hrát, je Caps. Kvůli tomu, jak špatně je čitelný. Jako, že ta body language jeho je, vůbec nevíš, že hodně fejkuje. Ano, ne, jako, nikdy si nejsi jistý, jestli je tam to lesnictvo, nebo tam není to lesnictvo, jestli jde pro kill, anebo se jenom tváří jako drsňák a přitom tu 1v1 nemůže vyhrát. A že je to fakt jako nepříjemný. A že proto jsou G2 jako nejnebezpečnější týmy z velké části kvůli němu. Hmm. No, ono, jako většinou se chceš naučit ty fundamentaly, jak hrát tu hru a potom se začneš učit tohle, že to jsme taky řešili v EG, že prostě v moment, kdy oni věděli, jak hrát, jako kdyby makros nějak jako rozumně, tak se mi hodně naučilo používat Linger Vision, že prostě, že třeba když zabiješ vardu, tak 4,5 vteřiny v té oblasti v normální vardě je furt vize z té vzdálenosti, kde oni dají auta, tak a pak můžeš fejkovat, že třeba jdeš na bot, ty 4 vteřiny a pak to otočíš, jdeš na mid a děláš takovýhle blbosti. 4 vteřiny, to je hrozně dlouho. Je to dlouho, no. Ale Pink Varda zmizí instantně, normální Varda 4,5, Blue Trinket zmizí normálně, když ho zabiješ, ale když ho Pink Vardneš, ten Blue Trinket, tak je to potom jako normální Varda a má to 4,5 vteřiny. Je to hrozně jako, jsou tam věci, které jsou úplně jako šílený a tohle, když se naučíš, to stejně jako miniony, ty prostě když fejkuješ, že jdeš na botlane třeba na midu a zabíjíš miniony, tak 0,5 vteřin ta vize zmizí a pak ty to jdeš a jdeš na top lane. A prostě gankneš top lane a všichni si myslíš, že jsi šel na botlane a jsou z tebe úplně, ten sápek je úplně insane, víš co. Takže to jsou věci, které potom se naučíš. To stejné jako, že prostě z toho, protože to je potom na té nejvyšší úrovni je to, to je ten jako rozdíl mezi těma hráčema. Jo, že kdy ty prostě už víš, co je ta playbook, jak se tomu říká playbook, že ta hra se prostě hraje podle nějakého playbooku, že teďka swapneš na top lane, teďka swapneš na bot lane. Ty základní prostě. Základní píčovinky a ty víš, že ten druhý tým ví, že ty to uděláš, tak uděláš to druhý. Jo, a to právě rozebává všechny ikorice. Třeba ikorice i Číňani, když jsme to dělali na Worlds s Under Thieves, tak oni z toho byli jako, protože oni jsou hrozně ikorici a Číňani jsou hrozně najetí na to, že hrajou na vizi. Oni mají úplně fundamentály neskutečný, že oni úplně non-stop trackují junglera, všude vardujou, jo, jako když se podíváš na early game v LPL, tak ty lidi furt ví, kde ten jungler je a zároveň ten jungler ví, kde jsou všechny vardy, všechna vize, takže dělá všechno pro to, aby avoidnul tu vardu a pak vidíš šílený play, jakože ten jungler prostě přijde z popíru. Obejde všechno, no. Obejde úplně všechno. O pixel, prostě, obejde vardu. Ano, anebo prostě flashne přes zeď, aby prostě mohl obejít tu vardu a pak ho zabije, jo. Že prostě je to úplně šílený, že ten level je pak někde jinde a ty když potom hraješ s tímhle, jako to je podle mě způsob, jak porazit LPL a Číňaní, protože oni hrasně fungují na tomhle principu a ty když jako budeš zakecal, ale když prostě budeš dělat to, co oni nečekají, že budeš dělat, tak je to hrozně rozjebá, proto si myslím, že třeba G2 a všeobecně Evropa na světových šampionátech má o dost větší úspěch než Amerika, jak vememe vždycky Asiati jsou prostě našlápnutě, vždycky budou vyhrát, ale Evropa je vždycky na tom líp, na těch
na těch světových šampionátech, kde oni zahrajou své vlastní čampy. V Americe ti každý kopíruje úplně všechno, co dělají Číňani a Korejci. A ty, když budeš kopírovat něco, co dělá prostě ten region 10x týp, než to děláš, když to přijdeš, nebudeš lepší. Když, no jasně, když přijdeš na svěťák, tak oni se ti vysmějou, že jsi prostě malý dítě, co neví chodit. Ale Evropa svým způsobem prostě ty úplně se, jako hodně, kteří týmy to kopírujou, ale většina týmu má prostě tu svoji věc a dělají tu svoji věc a serou na nějaký jako. Tak ty největší úspěchy, že jo, který zažili evropský týmy na světový stage, tak většinou byly, že Evropani začali dělat nějaký psychopatický magořiny, který ten tým překvapili a bylo vidět, že než vlastně pochroustali, co se děje, protože celý split hraješ nějak a všichni hrajou podle toho playbooku a najednou tam přijde týpek s AD Leonou a začne tě mydlit na levelu jedna, tak prostě jako nemáš kurva tušení, co se do prdele děje. Jede, no. Typický hilisek. Jo, proto souhlasím s tím, že ty evropský týmy vlastně jsou jako v tomhletom a i tajvanský týmy historicky dokázali vždycky zamíchat kartama, protože se tady tohle nebáli. Ale rád bych se teda ještě pozastavil u naší scény, nebo u Entropiku konkrétně, protože teďka za sebou máte teda i u Master Run nebo MMA Masters Run, který moc nevyšel. Ty jsi říkal, že je to z velké části, nebo že cítíš, že je to kvůli tomu, že nedokážou, nebo nedokážete jako tým přenést tu formu, kterou máte ve scrimech potom na tu stage. Ale na stage jako takový, když jste hráli potom před reálným publikem, tak jako to offline prostředí zřejmě nebyl takový problém, protože tam jste dokázali zvítězit. Jaký teda ty vnímáš jako člen toho týmu potom zásadní rozdíl? Protože ještě podotknu teda, ty jsi hráč, který má za sebou nesmyslný počet offline eventů různých, malých, velkých, prostě v Česku, ve Španělsku, v LEC a tak dále. Máš za sebou strašně moc týmů a tím pádem i hrozně moc osobností jako hráčských, který si mohl poznat. Takže si slibuju od téhle otázky, abych to dokončil, že budeš mít dobrý nadhled na to, co cítíš, jakože je to, co nefunguje v tom týmu a proč vlastně na tom EU Masters to neklaplo. OK, no tak je to v podstatě to stejné, co jsem říkal. Jako, ty nedokážeš přenést tu formu ze scrimu do official meče a to, že jsme vyhráli hit point vlastně ve špalíčku, tak bych řekl, že my jsme tam hráli třeba na 30% toho, co hrajeme jako normálně. To jsem hrál ve špaličku? Jo, to jsem hrál tady ve špaličku. No. Tak to jsem novej, ty vole, jsem staroval vůbec. Máme v kyně, jsme to měli kámo spolupnout. No, v kyně to bylo, no. Tak to je hustý. No, jakože nehrali jsme tam vůbec dobře, asi tak bych to prostě tak bylo řekl. To 5 her. Bylo to 5 her a jako pro diváka asi zajímavý, ale nebyli jsme jako vůbec spokojeni s tím, co jsme tam předvedli. Ono je hrozně prostě těžký říct, co je jakoby ten stěžení nějaký prostě problém, protože pro každého hráče to bude jiný. Pro každého přesně tak, jak říkal Alda. Pro každého hráče to je prostě jiný. Na každého sedí něco jiného, jo. Třeba já můžu říct ze své prostě osobnosti, že když jdu do hry, tak se snažím být jako prázdný, jo, že nepřemýšlím nad tím, tyjo, co se stane a prostě hraju tu hru. Ale na druhou stranu, pak tam máš třeba tu pozici toho, že se snažíš v té hře nějakým způsobem kolovat, co se tam děje a tak dál. A tam vlastně je to o to těžší, že ty vlastně vidíš ty odlišnosti v official meči oproti těm scrimům a teď prostě tě to rozhodí kvůli tomu, že ty víš, že třeba hele, tady někdo něco třeba posral a já jsem ho mohl covernout, ale třeba jsem to neudělal. Nebo prostě je to tak, že vždycky v tom officialu bys měl přenést ty habits, který máš v těch scrimech do toho official, do kompetitivu a nám se to jako moc nedaří, no a nějakým způsobem jako jsme si toho vědomi, protože se to dělo skoro celý split, bych řekl. No a musí se to nějak změnit. Jako jediný, co bych řekl, tak, že jsme měli celkem dobrou jako online sérii proti té SUB, kde jsme vyhráli 3-0. Tam jsem řekl, že jsme hráli jako OK. A potom už to nebylo prostě dobrý, no. My jsme jako všechny ty best of jedničky jsme prostě věděli, že můžeme hrát o tolik líp. A pak jsme si řekli, OK, tak teď prostě je ten čas, kdy už musíme nějakým způsobem ukázat, co vlastně v nás je. V tom byli jsme sobu 3-0. Takže, že jo, zase nějaká jako honeymoon period, no, prostě jasný. A takový ty věci. No a potom už to nežil se vám peří. No a potom prostě najednou přišel hit point to finals a tam si nemyslím, že jsme hráli jako vůbec dobře a díky bohu, že jsme to vyhráli. Čau mozi.
No, nevím. Je to prostě hrozně těžký říct, jo. Vždycky v nějakým týmu, třeba si pamatuju, když jsem hrál v LVP, v Giants, hrál jsem finále, tak tam to šlo taky do 5 her. Před tím finále jsme, den předtím, my jsme hráli Origin Academy a den předtím jsme skidovali jejich LEC tým, který jsme porazili 3-2. Mm. A pak prostě jsme šli do toho, na tu stage a najednou prostě 2-2 poslední hra, jo, trvá 40 minut a... Spocené až na prdeli. Tak nějak. Já jsem to sledoval, tu B opět. No, bylo to jako zajímavý, protože třeba můj jungler a topař, tak oni byli teda Španělé, vlastně z toho týmu jediní, tak jako v životě jako jsem nezažil, že by člověk třeba nebyl schopný pořádně komunikovat u té hry, jo. To bylo jako fakt zajímavý, prostě crowd XX, jo. Prostě tisíc lidí a tohle, a jako bylo to fakt prostě zajímavý tím, že co s tebou vlastně dokáže ten stres a to všechno vlastně udělat, jako. Hmm. Jo, a potom ty se musíš naučit nějakým způsobem s tím bojovat, jakožto hráč, protože vždycky budeš mít pressure situace a bude to jenom horší a horší, jo. Tím, jak prostě postupuješ dál. No, a to si myslím, že je prostě problém, jako by tý, jak jsme boomři, tak jako no, nový generace, no. Prostě. To jste řekli moc. Já jsem byl první, kdo tady vlastně zavedl termín, který jsme možná řešili už tehdy dokonce s Mozim, nejsem si jistý, anebo až potom s nějakýma hráčema, ale že podle mě se jako hráči doslova rozdělují na ty jako předcovidový a pokovidový. Že kluci, kteří vstoupili do kompetitivu těsně před nebo během covidu a nemají předtím nějaký jako zásadní zkušenosti, tak strašně dlouho po dobu jejich kariéry nezažili jako tlačenici, nezažili třeba jako offline event. A tohle konkrétně se vztahuje jenom na offline. A se sakramensky je cítit, jak to potom s něma šlehá, že jo? Protože si neprojdeš těma... A celkově ta struktura teďka moc neumožňuje těm začínajícím hráčům si zahrát nějakou obyčejnou lanku. Víš, že jako kdyby... Já vnímám jako velký benefit, že my jsme začínali prostě hrát někde v herně, kde na tebe za počítačem stáli tři lidi a poprvé si byl trošku... No, z začátku si byl trošku nervózní, potom už jako kdyby dobrý a postupně škáloval, až si prostě prošel nějaký jako turnaj, kde koukalo více a víc lidí, větší a větší streamy, ale že teďka ta struktura to úplně nutně nenabízí a že máš takový jako do or die, víš, že jako kdyby celou dobu nejseš vidět, seš nic, vole, nikde nejseš a najednou prásk, vole, tisíce lidí na streamu, nějaký crowd před tebou nebo něco takového a že ten transfer není jako postupnej a že to vlastně se vytratilo z toho, že nemáme jiný než vysoce kompetitivní lolko, protože už teďka nemáš vlastně mezihernový turnaje, komunitní lanky, no, a tady tyhle ty věci vůbec neexistuje, tyhle věci. Že? Protože Rio si řekl, že nikdo nesmí dělat turnaje kromě jich, jo? A nejsou ty malý turnaje, no. Jako je, podle mě je to hrozná škoda třeba, protože jo, tam bys škoda. Mohl ty malý, jako mladý hráče vychovávat nejlíp a hlavně to byla ta příležitost, kde oni potom skládali ty lepší týmy a díky tomu rostly tou infrastrukturou. Tak když si složíš tým a jdete hrát meziherňák a skončíš tam ty vole třetí, ale jsi evidentní, že jsi ty kámoše vole ze školy tahal třeba, se seznámíš s jiným týpkem, který skončil čtvrtý a svoje kámoše zastahal a takhle vlastně se seznamovali ty lidi, kteří potom skládali týmy a pak už můžeš joinout nějaký turnaj, nějakou ligu, něco takového, víš co. To je podle mě jako velký problém. Ale ještě se teda vrátím k těm českým věcem konkrétně. Jak teda vnímáš ESUBO jako tým? Protože tenhle rok oni vlastně poprvé, nebo ne, neřekl bych poprvé, to už to bych hlal, po ale udělali jako větší investici než běžně do svého rostru, že jo, v rámci toho line-upu. Byl to pro vás teda jako těžký soupeř, nebo ne? Tak samozřejmě musíš respektovat každýho, proti komu hraješ, že jo? Tak to zní jako, že chceš hodit nějaký shitstorm. Můžu bavarostry, já jsem strašně out of loop, jakože z české scény, protože já jsem se nějak jako... Co chceš vidět, jakože roztry? No, roztry, Entropiku a ESUBO. Ok, tak Entropiku, já, Kantos, ano, znám, Jackies, no. Jackies neznám. Zichifly, neznáš, Robo. Robo, ok. ESUBO, FGG, Denny, Varshi, Tinks a... Tinks a Mayu. Bobista. Jo, zajímavé. Jo. No, tak řekl bych, že prostě na českou scénu roster fakt hodně dobrý, ale pořád si myslím, že ESUBO hrozně chybí takový to, že oni vlastně tam u nich byl hrozně dobrý jako buy, řekněme, toho Tinkse z toho důvodu, že on je rozhodný hráč a bylo vidět, že prostě
každý play, který Esuba kdykoliv, kdekoliv dělá, tak je vždycky jenom, když tam je on. A je iniciovaná od něj, no. Většinou. A je iniciovaná od něj. Takže ty jsi vlastně věděl, kdykoliv jsi proti ním hrál, že kde je Tinks, tak tam prostě něco budou dělat, jo. A mohl jsi vybrat. Budeš to kontestit, nebo to budeš crossmapovat, jo. A byli hrozně čitelní jako v tom, co se bude dít vždycky. Jo, že jsi věděl, že nemůžou prostě udělat jakýkoliv play, když tam nemají lesníka. Přesně tak, jakože jejich prostě botlane byla AFK, jejich... No, jediný prostě, kde se něco dělo, tak to bylo okolo Tinkse, takže z toho důvodu si myslím, že Esuba byla jako hodně čitelná a potom ty týmy to vlastně v té main stage potrestali. Jo, samozřejmě musím říct, že měli hodně dobrý run v té playing fázi. Překvapili mě, nečekal jsem, že postoupí do té main stage. Rozhodně i to, co předváděli v té hlavní fázi, vlastně nebylo vůbec ostudný. Nebylo jako... to vůbec špatný a rozhodně jako fakt jako kurevsky dobrá práce, že vyřadili Supermassive, to byl. Protože ty lidi v tom Supermassive nemám moc rád, takže jsem za to, takže dobře, Suba. Troubové. Takový Holy Phoenix, ten mi intí každý solo queue, kdykoliv ho potkám, takže takhle. Jako schválně, nebo o tom neví? No, já si myslím, že... Já bych řekl, že o tom neví. A jo, ale kdo ví? No, on o tom neví už dlouho. Několik let, že? No, nahraje strašně dlouho, to jo. No, takže jako Esuba zahrála fakt jako hodně dobře a myslím si, že to, že postoupil do té main stage, tak jim dodá hodně jako confidence do dalšího splitu a určitě to bude o dost těžší teďka porazit. Jenom pro představu, vlastně skrze play-in, kde porazili Turky, se dostali do hlavní fáze, kde měli jedničku z Německa, UOL, že jo, a myslím, že byli jednička z Německa a jedničku z LFL, že jo, což byly LDLC. No to jsem asi to, no. A vlastně v ten první den, nebo myslím, že to bylo v obě dvě v první den, tak jako ve vedení asi 8K v obou těm týmům málem vzali hru a bojovali reálně jako o postup, akorát prostě přišel takový ten klasický moment, kdy sakra, ono se to děje a pak prostě to prohraješ, že jo. Takže bylo vždycky vidět ten model jako v rámci Esuby na té zahraniční stage, že prostě Tinks dělal věci, Esuba vyhrávala early to mid, nabrala třeba velký vedení, častokrát i ty týmy podceňovaly, nebudem si nic nalhávat. A potom, když přišly ty teamfighty, takový ty fakt jako klíčový momenty, kdy teda bys měl těma prachama umlátit ten enemy team, tak se něco zvrtne, něco se tam netrefí, někdo špatně engage a někdo se nechá odchytit a pak už se to prostě jako sype. Ale souhlasím s tím, že Esuba jako kdyby odvedla dobrou práci a musím přiznat, že jsem to teda od toho rostru v rámci... Jako čekal jsem, že tam asi Tinks, jakožto sebevědomý hráč, což bylo naprosto evidentní se spoustou zkušeností, kromě toho, že on, pokud se nepletu, EU Masters vyhrál, že jo, tak byl v playoffs LEC, takže je jasný, že když potom jde hrát tady jako Národní ligu nebo zase EU Masters, tak do toho vstupuje jakože kurva všem natrhnu prdel, jasně, že jo. To ten tým hrozně boostne, podle mě jako extrémně, takže jsem věděl, že to, ale musím říct, že bylo velmi sympatický, jak se jako kluci chytali, ale upřímně potom, když jsem viděl, vokolik je dokážete přehrát v rámci jako našich zápasů, tak jsem byl vlastně až v šoku a říkal jsem si, ty vole, to je zajímavý, když Entropic byl ze všech těch zápasů z celé té sample size, kterou jsme měli, jako objektivně lepší tým a porážel Esubu vlastně v každém jako kdyby důležitém zápase, tak si ani nedovedu představit, kam jako kdyby, kde je ten potenciál vlastně toho týmu vašeho, rozumíš? Když dokážete potom přenést tu sílu, kterou jste dokázali jako demonstrovat v zápasech, na kterých třeba tolik nesešlo, potom do těch zápasů, protože pokud Esuba dokázala s těmahle týmama hrát takhle vyrovnaně, tak jsem si říkal, tak v tom případě Entropic je musí jako regulárně ve skrimech porážet. Což se jako dělo, tam prostě, jak říkám, nedokážem zatím přenést nějak tu scrim formu do těch official mečů. A ty týmy prostě, co hráli proti Esubě, tak oni věděli, že Tinks je jejich hlavní playmaker a i když prostě Esuba získá nějaký lead v early, tak tam bylo vidět, že potom prostě oni straglí, co se týče makra v midgameu a late gameu, že daleko hůř. Nemí to ukončit. Prostě Esuba uzavírá hry a tím pádem, jak říkal, vedem tyho o tolik a tolik, ale vlastně ten dobrý tým poznáš jako v tom, že on ti v midgameu dokáže delaynout tu hru, zpomalit tě až natolik, že prostě potom se dostane na ty spajky a pak přijde jeden fight, kde tě prostě outfightnou a je to GG, jo. Takže to je vlastně jako
rozdíl mezi, řekněme, já nevím, top EU týmem a třeba prostě českýma týmama, jo? Ty, to, tam už... to je v Americe, hele, to v Americe máš taky hodný rozdíl mezi těma topovýma týmama a týma potom týmama, že prostě ty topový týmy si prostě mentálně řeknou, hele, jsou to shit hráč, je to shit tým, prostě budeme scalovat a vyhrajeme, jo? A ta mentalita je strašně důležitá, takže to je potom úplný rozdíl. Tam už teďka prostě, co jako pozoruju na LoLku hrozně, je to, že ta úroveň těch hráčů jako skillově už není to tolik prostě jo. Jako odlišná, jo? Se to tam, furt se to vyrovnává. Furt se to prostě vyrovnává, ale pak tam máš prostě to, jak ti to ten člověk dokáže zahrát v official matchu, plus jak na tu hru přemýšlíš ten daný moment, jo? Jako to, jak někdo kliká jako mechanicky, tak to už prostě to LoLko, bych řekl, že se blíží tomu prostě píku, kde už jako nemáš vlastně moc co jako udělat jinak, jo. A oni tu hru a jako zjednodušili trošičku ten Riot, víš, jako že jo, ty mechanické ale věci, stejně ale, je to ale, je crazy, když si vzpomenete jako x let zpátky, že jo, když se formovaly ty první týmy, tak jak vypadala peak forma, vole, vaše třeba v roce 2014, tak dneska by tě, vole, na lince prostě, vole, vyjebal gold hráč, jako, by tě to bylo. Jako 100%, taky, no. Jako ale, to je úplně ale, crazy. Jako, ten neříká, tak fakt jako prostě ty jsi solo vyhrál každou hru tehdy, jo. Když ty jsi byl prostě dobrý, tak jsi dokázal tu hru vyhrát sám, protože ten rozdíl mezi tebou byl tak strašně markantní oproti tím ostatním. Jednak kvůli tomu, že jsi o té hře věděl víc než ostatní, protože nikde nebyly žádný návody. Já třeba strašně ty noví hráči, tohle v tom je taková chyba, kdy oni prostě vždycky, když mě hrajou nějakého čampa nebo dělají cokoliv, co dělají ve hře, tak to okopírovávají od ostatních. Mm-hmm. Jo, že prostě, že se podívá, jak to někdo hraje, nebo podívají se, jak někdo staví itemy, což jako není špatně. To je dobrý začátek, ale podle momentě, mě. Ano, v momentě, kdy prostě oni jsou na topové úrovni, tak v ten moment by měli jako přemýšlet a dělat si vlastní jako itemy, vlastní aha. Prostě dřív jsi si měl prostě tam, v LoLku nebyl žádný guide, žádný stránky, které ti řeknou, co za to lžeš, byl MOBA Fire. No jasný, ale... Jo, jestli si pamatujete prostě season 3, 4 runy, kdy prostě jsi měl, já nevím kolik, 300 run nebo 250 run. Já poprosím zase Péťu, starý dědek, Péťu a v produkci, aby nám tam teda otevřel tu složku, kterou jsem posílal s fotkama, když jsme u toho, protože já jsem tam dal i několik fotek, protože jsem úplně přesně věděl, že se dostaneme do téhle fáze jako diskuze, tak bychom tam měli mít k tomu nějaký fotky, ale pokračuj. Ale jako fakt ty runy byly prostě, že jsi tam měl prostě 250 run a mohl si to nakombinovat úplně... No ty vole, zbuchte. Tohle Extatus 2013, teda, jenom pro představu, a amerikánský youtuber napravo, že jo? Amerikánský youtuber. Řídící pan e-sportu v Entropiku úplně nalevo, mm-hmm. A pohár drží Esito, že jo, jungler, a na midu ten vykašenej byl Russo. Vždycky. Jsou věci, které se nemění, teda. A ten jediný, který má vlastně 2 roky starý dres, který měl starý logo, tak je Derek, protože ty máš pořád ten první dres, který jsme dostali tehdy v roce 2012. Přesně tak, no. A není pamatuju, to tak, no. Že by Denik tehdy ten byl malý doma. A pak vyrostl, jenom Russo byl poměrně vysoký. Je, pořád, předpokládám teda. No, asi jako... Pokud mu neusekli nohy, no. Takže tady jsem si dovolil teda ještě druhou fotkou, ale je to tak nějak všechno namíchaný a tohle to je, myslím, že ten stejný rok, nebo půl roku potom, něco takového, jestli si pamatuješ, jak jsme hráli, nebo vy jste hráli, já jsem to komentoval tehdy, Aronji Extreme Gaming. To bylo hrozný. Bylo to, vole, někde na Vltavě, na Voru. To bylo na Vltavě, na Voru, prostě tam... V lednu, kámo, na vodě. Zima jak prase, no... Mrzly mě nohy, ruce, hrál jsem prostě v rukavicích, ano. To bylo šílený. A potom se to stejně stoplo po x hodinách a šlo se to dohrát do herny. No já jsem z toho byl úplně nasraný. No ale víš co, z hlediska marketingu tady tohleto všechno splnilo, protože na té vodě měl fungovat, oni si pronajali nějaký, vole, vzdušný hyperinternet od NASA. Tehdy aha. Ještě Elon Musk nebyl narozený pomalu, takže to jako nešlo. A měl by tam fungovat internet, ale zrovna to jediné místo, kde se mohlo kotvit, což bylo pod Karlovým mostem přímo, tak tam prostě byla šedá zóna, spot, kde nedosáhl internet. A oni tím pádem nemohli dohrát to LoLko, že jo. A oni to byla to hrozná častěji. Tragédie a oni řekli, tak to je v prdeli, jak jsme tady vyhodili stovky tisíc za pronájem, prostě od města, za to, že tady můžeme vyplout, zakotvit, za internet a tak dále a nakonec se to ani neodehraje, stream nejde, vole, nic nefunguje. No a pak to nějaký, vole, francouzský turista, což je po Karlově mostě, vole,
takhle fotil, tak najednou si řekl, ty píčo, a vyfotil to a dal to na Reddit, jako normálně nějaký, vole, divný věc. Já to si pamatuju, to Reddit, si pamatuju. Divno věci, vole, 20 milionů aktivních uživatelů denně, víš, co něco takového. A bylo to normálně, když jsi otevřel, jako reddit.com, tak první bylo, šel jsem po Karlově mostě v Praze a viděl jsem nějaký divný týpky na takompu na vodě, vole, a byly tam ty fotky a všude to logo a susu teď zimně, a marketing tým ty zimní bundy prostě tam a jdem. Takže jako z hlediska ta brand awareness to splnilo podle mě jako, jako geniálně omylem, ale to už se potom HR nebo AHQ neříká. No takže ještě přidáme teda nějaký další fotečky, který jsem tam vybrakoval. Tohle to je, myslím, včera. Že jo? 100% je tam včera. Tam byl oficiální počítač. Počkej, ale tam je Tegorny a Cekuta. Jo, je to Cekuta, Gorny a Bugs a furt buď Russo. Buď je obdahovač nebo Russo na bydle. Ne, to bude, ne. to bude Russo, to je, počkej, to je Cekuta, Gorny a ten, ukáž, počkej, já to nevidím, no to bude Russo, 100%. Já si myslím, že to bude Russo, no. Jo, to bude Russo, no, zase. Cekuta, Gorny, Russo, Bugs, já. Grankáč má vynikající otázku. Řeší se ještě Denikův cheating, než přišel na LoLko? No, dívej, ty jsi cheatoval v Dotě, vole. Necheatoval. Tam jsou runy, tam jsou přesně ty, tohle jsou ty runy, o kterých jsem mluvil. To jsi mohl prostě namixovat, kdekoliv, jo. A prostě v té době, já se tady budu zase vychloubat. Tohle jsou základní runy, kde prostě nebylo, tam se jelo nějaký 11 AD a nějaký attack speed. A já jsem jediný magor, hrál prostě 19 armor pen, což byly nejvíc scalující runy, jako co existujou. A potom, že se stavil Brutalizer na každý ADčko, třeba na Dravena, a ty jsi prostě postavil Brutalizer a měl si true damage. Takže třeba tanka si, Leona dal 3 auta, taky ona umřela a pak se všichni dívali, že jsi měl takový damage. A to je prostě to, o čem jsem říkal, jo, že v té době ty jsi prostě vynalazil svůj vlastní build, svoje vlastní itemy, které fungovaly na tvůj playstyle. A byl jsi strašně dobrý a dokázal si dát 1-9 každou hru, že jsi prostě ten tým dokázal porazit. Protože jsi o té hře věděl mnohem víc. Teďka je to takový, že už o té hře všichni ví všechno z těch guides, ale furt tam chybí ten, prostě ten problém tam je, že oni jako neskouší ty, málo kdo o té hře přemýšlí tak, že bude zkoušet ty své věci. Já mám třeba jako kapsy, já mám opačný problém v Solku, já mám pocit, že můj tým Solku na Lowmasteru všichni zkouší svoje šílené věci, akorát všem opakovaně se nedaří moc teda. Tohle byly teda tehdejší Mastery, se si pamatujete ještě. To byla tak, paráda. Ty tak vole. Tohle si nepamatuju. Já to pamatuju. Fakt? To byla nádhera. Možná. Jo, pamatuješ, ty vole. Ne. Jo, to si pamatuješ, tohle, prosím tě. To byla nádhera. To bych chtěl. To spátit. Si myslím, že si nepamatuju, ty jo. Tohle byl prostě okopírovaný talent Strom z Vovka, no, který byl jebnutý. No, Vovka, no. To nevypadá, to bylo fakt jako CTRL, podle mě tam byly takový ty spely na Variora, který ani nebyly prostě v LoLku, jako pomalu. Ale byly tam šílený věci, jako třeba, že dostáváš od minionu o 4 damage míň za každý hit. Ano, takový to bylo, jako... Ale to bylo hrozně OP. To bylo... Ne, tak protože... Kurá, musím přestat, vole. Ale už taková nostalgie, když jsem narál, to bylo OP. Ještě rok a už ti budeme to pivo přihřívat, protože na to bude moc studený. No. A jdem další téma, jdem pryč. Takhle vypadal vlastně player profile a ranking. To už jsou ty novější. To už je to nový, no. Nenašel jsi starý, ale. Našel, ale tohle to víc vám odpovídalo. Tam jsi rank 1, že? Ne, neměl jsem rank 1, ale byl jsem hodně vysoko. Byl jsem... Nejvyšší elo byla platina. Ne, já jsem nevysal, úplně původním. Dřív v té době bylo jako číselný elo. A já jsem měl nějak 2400 a nejvyšší elo bylo 2000 v té době 600 nebo 500. A pak sezonu o to později byl Foreign Lord, který měl 3000 elo. A potom všichni začali říkat Freaky Elo Shockwave. No. Že to bylo, já jsem byl top 20 mám pocit, že jsem byl. To jsi byl v té době, kdy jsi opustil a vlastně český týmy a začal si tryhardit elo s tehdy s tryoutama vlastně do Fnatic, pokud se nepletu, že jo. Tehdy jsi měl první tryouty z české scény do Fnatic. A takhle teda to jsem vytáhl z Mečere. Který jste hráli v X-statusu. Yes, X s Ignatem. No ty vole. A hlavně jsem trochu kvůli té nostalgii těch obrázků. A těch jsem odrespel. To vypadá líp než novej, sakra. Kámo, Sonu si měl na lince, aby tě healoval. No, Kazmično. Kazmičem jsem seděl. Zaira support, Sona support. S Kazmičem jsem seděl tak půl roku dozadu na pivu v Praze, jo. Tak to jsem jako Kazmičo mozy. Co byl na pivu. Fakt?
Ty vole. To je hustý, jako. To, na Kazmiho rád vzpomínám já, musím říct, teda. To už je a furt jako občas hraje Louko. Já vím, já ho potkávám sem tam v solo queue. On se teda jmenoval nějak, vole, pes štěká, něco, nevím. Takže. A jak jsi viděl, že to vám jako napsal? Protože mi napsal právě. Že mi napsal v čem selectu, a tak jsem vlastně se dopátral k tomu, že celý náš ještě tehdy starý extatus hraje lolko. A jim taky občas hrajem, no, nebo občas ho vidím. No jak jsem vytvořil potom tu četovací skupinu, že? Jo. No, což tam jo, taky, jo, a ještě jsi tam odepisoval. Že jsme si chtěli zahrát. No. Ale nedošlo na to. Ale to jsem ještě vlastně ani neříkal na streamu. Ale tak jako s trochou štěstí. Já to prásknu. Já jsem chtěl dát, že dáme prostě for fun extatus po 10 letech, protože to bylo 10 let, co jsme hráli v tom týmu, takže složíme ten stejný tým, kde jsme hrávali po 10 letech. A teď už je to 11. Takže přemýšlím, jestli to zní tak dobře pořád. No. Že ty jsi pak odletěl, že jo, a nestěhli jsme to dát už dohromady. No. Tak jsem to líknul. Ne, to vypadá, že budeš zase zpátky. Tak si zahrajem. Tak si můžeme hrát spolu. Nebuď smutnej z toho, však můžeme hrát. Ať si dá pár piv a pár panáků, narazí do zdi a bude to v čilu. Nebo to byl mazy? Jeden z nich, tyjo. Proč se na to Kazmič vysral, je otázka. Tyjo, já přesně upřímně ani nevím. Já se ani nedivím, on jako studoval práva v té době. A já jsem měl stejnou situaci s Extinctem, se jmenoval. A to byl cápek, co byl úplně najetý jak blázen. Byl dobrý hráč. Ano, a on prostě rozsvapnul z midlaner na top lane během týdne nebo dvou týdnů, protože on hrál obě dvě role v solo queue a byl jako jeden z nejlepších hráčů na prostě na té pozici. A jako v té době se na, jako tím, že jo, ty prostě, já to tady prásku, my jsme prostě byli v Berlíně, jsme bydleli tak, že jsme prostě měli matraci v pokoji na zemi a nic jiného. A kartonové desky, aby jsme měli prostě zásluhy. Jako FNIP? Já nevím, jestli to bylo Copenhagen Wolves možná, nebo něco takového. Copenhagen Wolves, no. A prostě, že jo, ty prachy tam nebyly. Jo, tam v té době jsi prostě vydělal měsíčně 1000 euro třeba v LCSku, což byla ta největší liga. A jsi pořád bral víc než většina Čechů v té době, pro mě. To nevím. Ale to by Danny věděl, ale... Ale v Německu to nebylo jako zase prostě, takový terno. No. Jako prostě... A manželka, on měl manželku v té době, protože mu bylo kolik, mu bylo 24, nebo něco fakt jako starší. A prostě mu řekla, buď já nebo Louko, no. A vybral si prostě... No, to jsou ty ženský. Ženský. Skoro zní, jak kdybys mluvil z vlastní zkušenosti teď. Ne. Určitě ne. Rychle vypnout a pak... Tak, teď nastane ten moment trapného usrknutí piva, položení kriklu, 2 vteřiny ticha. No ale dobro, začal zkoučovat. někdo se to snaží zamluvit. Ne, my tam ještě máme nějaký fotečky, pokud se nepletu. Kompro, prosím, kompromitující materiály tady na kluky. Byli tam, jo. A našel jsem fotku, která... A to si našel to ty, jo. A tohle je Extatus 2012, první mčr, tehdy v tom hotelu Jezerka, nevím, jak se to jmenovalo, někde v Seči, že jo? Mm-hmm. To bylo, myslím. Jsem měl 50 kilo. Tohle byla první fotka, která byla v tom fotoalbu. Všimněte si, když si otevřete to fotoalbum potom na Facebooku Extatusu, tak si můžete všimnout, že na každý jedný fotce se AIM, to je ten chlapík s tou bratkou úplně napravo, tváří, že vám chce zapálit matku. Úplně na každý fotce. Jako, jo. A Aleš se všude zase tváří jako německý moderátor talk show. Kamo, to znamená takový jakože ležérní forečky. Ale mě by zajímalo ještě, poprosím teda na chvilku tu fotku zpátky, mě by strašně zajímalo, kde jste kurva byli, protože tohle byla první fotka, která tam byla a evidentně to nebyla restaurace. Já vůbec nevím. To vůbec nepamatuju a jsem úplně překvapený, že jste to vyhrabali, protože tyhle to je starý jak blázen. To jste kde našli? Teď jsem to říkal, na Facebooku Extatusu, když si otevřeš normálně 2012 rok, jako mčr fotky, tak asi... první fotka je tahle. Já bych řekl, že to možná byl nějaký hotel restaurace, nebo prostě něco takového. Hotel restaurace, dejte zpátky tu fotku, prosím vás. Tak co to je, já jsem tam potřebuji. Hele, Bronko píše, u mozího babičky na chatě. Počkej, to vím. Tohle není hotelová restaurace, ty vole. Já si myslím, že tohle bylo u mozího buď babičky, nebo matky. Počkej, no, Bronko psal u mozího babičky na chatě. A mozí píše, why you do this, takže to nám moc, to nám toho moc neříká teda. Hej, ne, tohle bylo u mozího buď babička, nebo mamka. Jedno z toho.
Já, protože my jsme tam přespávali, nebo něco takového možná, kvůli nějaký lance, si začínám vzpomínat. Jakože Extatus našel hotel a zhodou okolností to byla babička moze, jo? Jako v té době... Vážný, volá, sehnal se ba hotel. V té době prostě to bylo, ale borci byli hrajem v Praze, tak budeme prostě tady spát u mě, že jo? Jako to nebylo, ale to, že bys ale to tak fungovalo, no. Jakože... Já si to pamatuju, já si dělám prdel jenom pro kontext a pro diváky, že jo? Pro fanoušky, takzvaně, pro fanoušky. Kámo, hráli jsme o Quake nebo něco takového, nějakou hru, nějakou prostě, že jo? To prostě, to byly zlatý starý časy, no. Taková jedna historka, když jsme hráli vlastně... Tohle druhá fotka, která tam byla. Okay. Ty vole, tak to jsme nařáchlí, ty vole. A tady to bylo. Sledujte, nalevo, německý moderátor talk show Aleš, který se neustále usmívá. Kazmi, ten se taky usmívá, ještě asi nevěděl, že dá brzo retire. Uprostřed, Aim, který vám chce zapálit zase, matku. Zase, a samozřejmě pan řídící Entropiku na pravé straně. A vedle něj Dave. Jo, v pantoflích, kurva, ty vole. Pavle, ty jsi neměl soudnost normálně jít na takovou slavnostní akci v pantoflích. Počkej, jestli najdete fotku, kde já jsem byl v žabkách, ty vole, na stage, tak to... Jo, bylo já, vedro, vole, bylo ta, vedro. To už se tak proflákla, že si myslím ani netahal, protože tu otevírám na streamu každý den. Jo, jo. Jenom tak abych, dík, vole. Abych navázal na to spaní, tak... jsme měli jednu lanku vlastně v Praze a kdykoliv byla nějaká lanka v Praze, tak jsme vždycky spali u Esita na bytě a jednou se stala taková prostě příhoda, že jo, skončila lanka, tak jsme šli prostě na pivo, no a najednou Rusovi zvoní budík a místo toho, aby ho jako vypnul, tak začne tleskat prvně na té posteli. Jako proč? Prostě si myslím, že to tím vypne, tím, že začne tleskat. Aha. No, pak začal mlátit do vypínače od světla, ten rožno zasnul. No pak slezl z postele, vzal si ten mobil, vypnul to, otevřel si dveře od balkónu a nevím proč, ale jestli to tam měl prostě vyskládaný na tom balkóně, takhle jako pánvičky, jo? Nevím z čeho. A Rusov prostě přešel ten prach a teďka jakože chtěl šlapnout a říká, vidím rožku, a šlapnul do těch prostě pánviček s tím volem a teď tam prostě spadnul. Jako bylo to mega divný, ale... Tyhle mega divný. Jakože takový prostě zajímavý věci se tam děli, no. Jo. OK, já když jsem spal u Aima po lance v Battlezonu, tak jsem se probudil u něj na posteli a říkám, ty vole, tady něco hrozně smrdí. Otevřel jsem oči a kolem v mojí posteli byly všude zapíchaný vajgly a z kuchyně se ozýval, pojď sem, dělej ty pičo, pojď sem. Tak jsem tam přišel a podívej, jak velkou věž postavím z krabic od pici. Tam měl ke stropu krabice od pici. No, jako byla to kouzelná doba. Miloval jsem tady ty lanky, to musím říct. Teda, jako. Máme tam ještě nějaký fotky, teda prosím? Jo, tohle to je najdi Denika. Je, zimínka byla. No? Jeden z hostů tady zmiňoval, že tam byla hrozná zima, takže asi dokážete odhadnout, který to byl. Jako... Jo, samozřejmě, abyste ho mohli poznat úplně detailně, tak na další fotce je vidět jeho kompletní detail teda. Já vím, že oni tohle dělali víckrát, že jo? Protože to dělali prostě, vždycky to dělal. No, tak to bylo třeba na nějakým jeřábu, ne? Jo, nebo že si jel v autě někde. Jsme spolu byli na tom tankodromu, že jo? Tankodromu, no, ty vole, to byla... To byla taky sranda, hraj na tankodromu. No, a ti to tam bylo všude. My jsme nad váma vyhráli, protože jsme přečetli tankodrom metu daleko líp. My jsme měli lepší meta read, takže my jsme hráli Ramus, Garen, vole, a tady tyhle ty věci, že jo. A oni tam úplně, ty pičovi jsou úplně kde jinde než oni, Ezreelové a tohle. Ezreel a prostě skillshoty na prostě tankodrom, kde cápky, vole. No, vystoupen, ukáž, pice, já nemůžu hrát. Jo, no, jsem byl agresivní, to je klasika. Vy jste měli Elise v džungli, Ezreela, no, a my jsme jeli v tom, kde byla... Champs. A ty, no, my jsme byli v tom Champs. A pak Ramus jede a to byl ještě ty bez. Jo, jsem měl, zabijem, já nemůžu hrát, ale co mám hrát? Já jsem říkal na tom, jak se to začalo tak, že my jsme seděli, že jo, tam bylo půjčený takový to, Kubo, ty to budeš vědět, jak se to jmenovalo, takový to vojenský auto do terénu. PVPčko to nebylo. No, asi pravděpodobně to byla Tatrovka, no. No. A byli jsme vzadu vlastně na té korbě, že jo, a tam byl normálně udělaný stůl a lavice a my jsme na tom seděli. A teď oni, tak začíná draft fáze, se to spustilo a to auto se rozjelo a jelo potom tankodromu a jelo třeba jenom 30, ale bylo to někdy, vole, v únoru, nebo to je jedno, ale prostě jelo takhle a takhle to jako skákalo, že jo, přes ten tankodrom a já už v tom čem selektu říkám, tak pěknu lísi,
Okej, okay, a říkám, týme, mám to, vole, oni budou koky, vole, oni si budou věřit, napikujte cokoliv, co nemá skillshoty. A hráli jsme Anemit, Garen top, Rammus bot, teda Rammus jungle, a na botlane taky nějaký úplný ptákoviny, no, jako, to bylo jedno. A oni jeli, vole, Elise jungle, Ezreal, prostě Ezreal, vole, na midlane nějaká, vole, něco, Ahri, no. Tohle, a pak jo. To vypadalo tak, že chodili a házeli, vole, kvéčka po slepicích, že jo, a... Byli rádi, že to vůbec rozdejchali, no. Tankodrom meta. Co tam máme dál za fotečky, poprosím produkci teda? Ježíš. Jo, tady máme Dedeka, to si měl ještě krásný... Jsi měl ještě naušnice. To si měl naušnice? Ty jo, ty... No jo, ty vlastně nenosíš už naušnice, proč? No, nevím. Jakože jsi se ráno probudil někdy a řekl jsi, vole, ne, to už... No, já jsem to hrozně často ztrácel. Ty naušnice? No. Jakože ti vypadávaly z uší. Nevím, prostě jsem to ztrácel, no, takže od té doby to nějak nemyslím. Jako v LOLku, nebo ty naušnice? Ne, jako v LOLku to ztrácím furt, ale teďka myslím ty naušnice, no. V LOLku to ztrácím furt. Ok, tam prosím teda další fotečku, a jestli tam máme nějakou bez naušnic. Tuhle jsem ani neposílal, takže to bude od Foresta. Tyhle, kde to bylo, sakra, tohle? To by bylo někde... Určitě v nějakým hračkářství. No to jo, ale to bylo v Česku nebo někde jinde, protože vidím, že máme Renegades bundu na sobě. Tak nevím, jestli, možná to bylo v Praze. Asi v Praze, anebo prostě, nebo někde v Americe, no. Paráda, jsem chtěl odletět zpátky domů. Předtím, než zabanoval můj tým, který pak zabanovali. Počkej, jako domů do NA nebo domů do Česka? Do Česka samozřejmě. No jako štědří, no. No ale celkově si říkal, že... Nebo co jsme se bavili, když jsme dělali ten příběh hráče o tobě. No. Takže Renegades jako... Vzpomínky na to na konci dne byly vlastně docela pozitivní, super, ne? Jo, super. Jsme bydleli v Diamond Baru, v nějaký luxusní čtvrti, jako closed gate community, a bydleli tam boháči jenom, takže ten... Takže něco jak Entropic teďka. No, něco jak Entropic. Jakože máme hezký bydlení, ale úplně bych neřekl, že bydlíme jak boháči teda. Jo, máme byt po nějakým... řekl bych, že... Po někom, kdo byl z Číny, protože tam je hrozně moc obrazů a takhle. A hlavně ty postele. Číňani mají rádi obrazy. Obrazy, no. Ne, jakože myslím prostě s nějakým, já nevím, jak jsem říkal. Obrazy. No, azijské obrazy. Hmm. A hlavně, jakože... A nemá fanoušek. Na co jsem si zvyknul a jakože řekl bych, že mi to docela pomohla i na záda, takže všechny ty postele, tam byly, tak to je prostě, jak kdyby ses vyspal tady na tom stole. Tvrdý, jo. Jakože tvrdý jak prase. To už jeden z nás tady zkoušel a není to dobrý. Nevím, jako první tři, čtyři dny, tak jsem jako nemohl spát a pak už to bylo dobrý. Protože ono jak na tom spíš, tak to vždycky tlačí na močák a potřebuješ třeba pětkrát za noc kcat. Je to prostě divný. A neměl jsi předtím třeba 10 kopků? Ne, právě že nic skoro. Zajímavý to mě. To je jako skoro, jenom vodu, jo, v Entropiku mi nepijem. Rozumím. Na zdraví. To je výjimečně. Na offsplit, no, takzvaně. To je v Turecku někde. Tam jsi musel mít takhle prostě z nějakého důvodu sukni. Když jsi šel do nějakého tureckého chrámu. Tak my tohle máme taky v kostele na botách. No na jo? Botách, ne. Takže jako, ne. Ale moc ti to slušelo, který seš? No já jsem pravo. Dobře. Moc ti to slušelo. Dík. To už jsem přibral, to už jsem nebyl 50-kilový skeletonek na těch ostatních fotkách. No. Jsem se díval. Ty začal liftit nebo prostě víc hrát? Já mám pocit, že jsem se přestěhoval do Ameriky, no. A pak mi, jo, pak jsem se přestěhoval do Ameriky a pak jsem přijel zpátky buď po půl roce nebo po roce a všichni, ty vole, ty vypadáš tak strašně zdravě, co se stalo? Začal sluníčko. Ale že jdeš americký žrádlo a hnedka přibereš, jako no, tak. Tak to je jasný, že přibral jsem prostě 8 kilo. No jo, to bylo z Worlds, já jsem byl v Americe, s H2K jsem byl v Americe na Worlds a bylo to měsíc, jsme jezdili po Americe, jakože jsme se dostali až do semifinále. A na těch hotelech bylo all inclusive, takže já jsem si mohl prostě dávat všechno, co jsem chtěl, takže prostě 3 jídla denně, brownies k tomu, nějaký svačinky, tiramisu, dezertík, pohada, úplně jsem se žral jak blázen. A za ten měsíc jsem přibral 8 kilo, což teda nevím, jak jsem dokázal, to je, mám pocit, že hodně. A prostě jsem přijel zpátky a najednou všichni ty věci nějaký zdravý. Jako normálně, když lidi přiberou 8 kilo, jak jsou nešťastní, no, ty přibereš 8 kilo a seš jako, že... Jsem byl skeleton. Dobrý den, dámy. No, jako jo, bezesporu. No, paráda, tak tohle je v tom Diamond Baru.
Jo, tohle jo. V tom ubytování pro boháče, jo? Jo, jo. No. Já jsem měl... A jste máš merchandise tričko, tak to no, nerozumím. Jasný, no jasný. Já jsem byl úplně bylo všechno jedno, že jo? Ale mám brýle od manažera, který byl jako nějaký rave master v LA, tyhle, že furt chodil na nějaký festivaly a podobné věci, takže jsem byl za frajera, když jsem mu vzal brýle a počítal jsem se, no. Tyhle, kolik mě mohl být v té době? Tak 20 max? 20, 21 max? Ani ne, možná méně. Ty vole, jsem si hodně užil. To už je dlouho, co? Jsem o čem mluvíš. No jestli to byl Renegades, tak... Tohle byl Tempostorm. Tempostorm, tak to bylo po Renegades. No, to bylo, no. A to ti bylo více jak 20? Jo, tak to možná bylo více jak 20. Ale necítil jsem se tak. Jo, rozumím. Necítil jsem se, jako cítil to bylo se. Ty vole 2.16? To jsem ještě dělal pičoviny a všechno a to byla paráda, no. 2.16, 2.17? Něco takovýho? Sedí? Ale 2016, 2017, abych řekl, že ono, to je kolik, 6 let? 6 let, dejme tomu. Ty vole, za těch 6 let taková, vole, deprese, jsem starý, ty vole, už nedělám píčoviny. To je hrozný, že? Já nevím, jako, teď se konečně můžeme bavit jako sobě rovní, protože já tady buď mám většinou mladší hosty, nebo třeba starší, a takový to, vole, že na, jako kdyby, je ti, vole, 20, vole, tak jsi mladý, je ti 21, jsi mladý, vole, je ti 22, jsi mladý, je ti 23, tak jsi mladý, je ti 24, tak jsi mladý, je ti 25, tak jsi mladý, je ti 26, a najdu. Ale mě už na 25, jako když už mě říkali, že mi je čtvrt století, tak už jsem si začal uvědomovat, že už jako to není. Že ti začala klepat ta zdravá ruka. No, pak už to bylo špatné. Když jsme u toho, tak jsme tam měli fotku vlastně vzpomínku na, teda začneme tím, na vzpomínka na NIP. No. A tady jsi vyfocený podle mě, tyhle, myslím, že to byl Fifař za Extatus, nebo někdo jo, takovej. Jo, někdo takovej, no, ano, máš dobrou, tyhle snapy nemáš dobrou paměť strašně. No tak já jsem, no. Ty vole, mám paměť jenom na píčoviny, že to je úplná jo. Klasika tady v tomhle tom. Já vím, že hrál nějakou Fifu nebo něco, no, a byl fanoušek. No a to vlastně byla... Byl to nějaký Hitpoint event, myslím, že na výstavě Hitpoint Arena bylo... nebo něco takového. No, a ty jsi tam for vlastně přijel jako... Pocit, nebo něco, dokonce. Nebylo to For Fans? Tam přednášel, ne, nebo něco, já nebo myslím, to bylo jinde. Já si myslím, že to bylo ono, no, že to bylo For Fans. Si pamatuju, tam jsem hrál a ty jsi tam přednášel. No. Já říkal jsi, že jak je důležitý tryhardí to takhle, to si pamatuju. No tak vlastně... Tak mi pověď, co jsem říkal, já si to nepamatuju. Pokud se nepletu... já myslím, že my to máme nahraný, takže já poprosím ještě předtím, než si dáme teda pauzu, tak ať tady tenhle ten segment uzavřeme i Alešovýma slovama, protože na tomhle... my si na to nalejeme panáka a zatím vám pustíme vlastně snad úplně první rozhovor, který jsem našel s Alešem po té, co se vrátil jako z zahraničního angažma v NIP, takže kluci, jestli to tam máte připravený, tak to sem posílejte a ty posílej tu flašku. Takže mohl bys nám představit, co děláš, co hraješ? Hraju League of Legends a snažím se být profesionálním hráčem, snažím se vlastně žít svůj sen, snažím se tím vydělávat a když by se mi to povedlo, tak by to bylo neuvěřitelně skvělý a je málo lidí, co můžou žít svůj sen, takže doufejme a já doufám šíleně moc, že se mě to podaří a že budu úspěšný. A jak jsi se k tomu vlastně dostal? No, bylo to převážně s tím, že mi skončila škola a měl jsem spoustu času a tak jsem najednou začal hrát LoLko, protože předtím jsem hrál Dotu a to jsem byl malej kluk, nevěděl jsem, co dělám a pak jsem se spíš věnoval škole a tak podobně, ale potom jsem měl fakt hodně času a uviděl jsem tuhle hru, dozvěděl jsem se od kamaráda o té hře a vlastně dozvěděl jsem se, že je to nová Dota a hnedka jsem to musel vyzkoušet a šíleně mě to chytlo. Během chvilky jsem věděl, že prostě je to ta hra pro mě a jako soutěžový typ jsem se toho prostě chytnul a držím se toho. A kolik tak strávíš času hraním? Posledních pár měsíců jsem na to neměl zase tak moc času, jednak z toho, že jsem měl školu, měl jsem zkoušky a tak podobně, ale normálně ve školní dny je to tak 3 hodiny nejmíň a když je to sobota, neděle, tak je to kolem 6 hodin, někdy i víc, jo, což je, potom mám třeba červený oči a takové věci, ale jako když fakt trénuju a snažím se zlepšit se a pak vyhraju nějaký turnaj, tak si říkám, že to stálo za to. A
Jakých soutěží se účastníš a jaký je tvůj největší asi úspěch? Já jsem už poměrně malá ryba takhle celosvětově. Já jsem se spíš účastnil českých lanek a tak podobně, jako je mistrovství České republiky, kde jsem neskončil nějak první nebo druhý, byl jsem až třetí. Každopádně potom jsem se začal věnovat, takže na celý svět jsem se začal soustředit a kvalifikoval jsem se na Dreamhack s týmem. Bohužel jsem měl zdravotní problémy a musel jsem být v nemocnici, takže jsem nemohl na ten Dreamhack, což bylo jako část mého snu, protože jsem jako malej už jsem věděl, že Dreamhack prostě to je, tohle je ten velký turnament, který tam, na kterým chci být a kde chci hrát a kde chci vyhrát. Ale zatím to nejsou nějak, krom offline, ty offline žádný nejsou, teďka vlastně budem v Londýně 12 až 14 července. Ta lanka je docela velká, Gfinity. Hraje se tam o dost velký peníze, takže doufám, že konečně nějaký ten úspěch, ale jinak online ty turnaje a tak podobně, tak jsme vyhráli zatím všechno, co šlo s týmem. A kdybych se nakonec zeptala, co bys poradil začínajícím hráčům? Začínajícím hráčům bych poradil, hlavně vás to musí bavit ta hra, to je základ, že jo, a pak je tam ten chtíč, který musíte mít, musíte mít prostě ten chtíč být nejlepší, a když ho nemáte, tak je to těžký myslet na nějaký turnaj a tak podobně, ale v momentě, kdy máte ten chtíč být nejlepší, tak vlastně s tím, jak hrajete a baví vás to, tak přijdou úspěchy a pokud se tomu, pak už najednou vlastně otevřete oči a uvědomíte si, že se tomu věnujete fakt hodně a že to hrajete celkem dobře, na dobrý úrovni a že byste mohli být nejlepší. Tak děkuji za rozhovor. Tak to dobrý, Bitcoin 2013, tvůj návrat. Tak co by vlastně začínajícím hráčům poradil teda Freeze dneska? Byla by tvoje rada stejná? Ale jako víceméně jo, ale ono co mě hodně pomohlo, měl jsem štěstí v tom, co mě hrozně pomohlo, je to, že prostě já jsem hrál, jak jsem říkal, 3 hodiny denně, když jsem chodil do školy a 6 hodin, když jsem byl jakože sobota neděle, protože mi pak jako vypínali pojistky rodiče. A to ještě bylo to, že mi ten čas dával Tomáš, oni taťka nepoznal, kdo hraje, víš, že jako jsem, jestli hraju já nebo Tomáš. No, že ty jsi měl 2 hodiny a tom ti přádal svoje 2. Další 2, no. Ale že prostě já jsem hrál ty 3 hodiny a potom celou tu školu jsem si plánoval, co já budu trénovat. Já jsem si prostě udělal v hlavě plán, že prostě dneska budu trénovat tohle a budu se snažit dosáhnout tohle. Jo, že jsem o té hře celou školu přemýšlel, vymýšlel jsem si buildy, normálně si to psal jsem si to na papír a prostě jsem o té jako hře hodně filozofoval a potom jsem to zkoušel ve hře a to mě hrozně pomohlo. Že mě to jako hodně vystřelilo do té hry, kde prostě já jsem hrál normálky a potom jsem začal hrát rankedy, kdy jsem to začal tryhardit a hrozně vysoko jsem vystřelil instantně v solo queue. Takže to je jako jít do té hry s tím plánem je hrozně důležitý. Víš, že si prostě jako naplánuješ, co chceš trénovat dneska a tak nějak to budeš plánovat, takže to si myslím, že bylo hodně důležité. Když jsi byl v nějakém jako v prvním týmu, tak už taky mohl hrát jenom třeba ty 3-4 hodiny. No, ono se to zvyšlo, já si to přesně nepamatuju. Že víš to, dneska bys s tím nepokryl ani scrim time v podstatě. No, tak ono se dřív neskrimovalo moc, to jako to byly jenom solo queue a pak jsi vždycky hrál něco jak Clash. Team Ranked. Byly, normálně Team Ranked queue a byl vlastní ranking pro tým, že jo? Vy jste jo. Z Heimerdinger Kolosy tehdy byli rank 1 a vlastně z těch prvních týmů potom přicházely invitey na ty turnaje a kvalifikace do LCS. No, teď si to začínám vzpomínat, no. A my jsme právě Sunrise Engines / Heimerdinger Colossi, tak my jsme právě v tu dobu vyhráli každý turnaj. My jsme byli prostě úplně šílení na šlápnutí jak hajzl. A právě ten Dreamhack, o kterém jsem mluvil, tak tam jste byli top tým mimo vlastně LCS EU týmy. No. Říkalo se, že jste i lepší než vlastně 6 těch LCS týmů třeba, že jste patřili k top 3 v Evropě. Jo, my už jsme i hráli skrimy, teď si to vzpomínám, že jsme hráli skrimy i proti těm LCS týmům, všechny jsme úplně jako stompovali neskutečně, že to byly, že to bylo jako, že... A to jste měli Young Bucka na to puty, vole, to je co říct, jako. Tehdy se můj Mozilla smál, ty vole, s náma, no, jak ho tam klepal. A to byl i Irelia Renekton matchup, že on byl OTP Renekton, že jo, tehdy. No, nicméně, jo, to tady, nevím, to se nám tady... Žalud. Nevím, to se mi tady ztratilo asi mezi fotkama z Lankou.
Takže náhoda, to můžeme pokračovat dál tedy, pardon. Mm. Dojedeme teda fotky a dáme pauzičku. Asi. Jestli tam ještě nějaký fotky teda máme. Vzpomínka na H2K vlastně a tu nepříjemnou část. No, to byla hodně nepříjemná vzpomínka, no. Která ale byla součástí tvojí kariéry neodmyslitelně. Mm-hmm. A máme tam ještě teda nějaký fotečky? Ne, tím máme hotovo. Takže vlastně tímhle můžeme uzavřít takovou jako vzpomínací část. Poslední otázku, předtím než dáme chcací pauzu, tak teda viděl sám sebe vlastně před 10 lety. Mm-hmm. Teďka to je 10 let. Je to hrozně podle mě příhodný, protože dneska se tady s tebou bavíme jako s člověkem, který je veterán tady téhle industry, který si prošel mnoha týmama jako hráč, teď už i spoustu týmů jako trenér. Mm-hmm. A tvoje, předpokládám, ideály se asi a představy o tom, jak gaming a e-sport funguje, dost změnily. Tak moje otázka by byla, když to porovnáš teda sám se sebou, jako tehdy naivní kluk, který říká, ježiš, to bylo tak skvělý, kdyby mě to jednou mohlo živit, mm-hmm. a v té pozici, ve který seš teď. Co se vlastně, jak ses vyvinul, co se změnilo? Hele, asi jako hodně jsem dospěl, protože jsem byl hrozný čurák. Aha, to je milé. To jsem nečekal. Hrozně pamatuju, že jsem byl hrozně toxický, jo. A to bylo hrozně velký problém, protože mě strašně záleželo úplně na všem. I na solo queue. Takže vždycky, když se něco nedařilo, nebo mi něco někdo kazil, nebo prostě jsem měl ideu toho, že prostě když já hraju nějak a podle mě všichni by měli hrát tak stejně a nebo líp. A to jako tak nefunguje, no. Takže jsem byl jako hodně čurák na lidi a to jsem si vyžral, no. No, vyžral jsem si to, no, jako neměli mě lidi rádi a potom jsem to jako dost, to pochopil, no. To dost, no. Tady slyšíš, neníká, no, že jako ne, no. Ty jsi taky neměl rád? Ne, já jsem saldo byl vždycky jako v pohodě, ale tak jako občas ho bylo těžký třeba jako za něj lobovat, nebo takhle, no. No, jako byl jsem hrozný čurák, no, jako, takže z toho jsem dospěl, no. A jako, co se změnilo, no, jako ta hra teďka je hrozně o týmu a o tom, jaký máš charaktery týmu, víc než o tom, jak kdo je dobrý. Já to vždycky říkám, v NFL CS třeba je hrozná sranda, že vždycky ten tým, co vyhraje, tak je ten tým, co se nesnáší nejmín. Jo, že ta liga, prostě tam si ty týmy tak strašně rozhádají, nebo mentálně jsou na tom tak špatně, že si prostě úplně boomnou mentálně. A pak někdo vyhraje vždycky, jo, třeba GG, že teďka byli druzí v NA, tak protože prostě měli dobrou environment. To jsem vůbec nechápal, ale jak můžou být druzí? Hele, prostě se nemíhá, Team Liquid, říká, Mental vole. Boom, my, Mental Boom a FlyQuest, Mental Boom. A C9. To byly 4 dobrý týmy. A jediný C9, protože vyhrávali všechno, tak neměli Mental Boom. My jsme všichni měli Mental Boom a potom GG, kteří prostě si užívali tu hru a bavilo je to, tak neměli Mental Boom. A tak hlavně od nich nikdo jako nic moc asi neočekávali jako od nich, že prostě ne, no, ale jako se dostanou třeba na to. River, to jsou našlápli jak blázen. Jo, tak jungle, no. River ten vím, že je dobrý hodně. Agory to jsem nevěděl moc, ale... To ono. Okay. No, River je úplně šílený, no. Tak jako, když bys to zopakoval, tu otázku, tak je to v podstatě, co jsem se naučil. No, ta hra je prostě týmová, nesmíš být zmrt nebo čurák a to je asi všechno, ale jako doteď si pamatuju svoji první nabídku od Copenhagen Wolves být v LCS, kdy se mě ten sen jako splnil a to jsem byl nejšťastnější, co jsem kdy byl. Že to si pamatuju doteď a že prostě jsem skákal radostí, takže to bude vzpomínka, kterou jako má. Nevymažeš, no. Že prostě seš dokázal z toho a prostě si to, jako kdyby to bylo včera. No ale byl tady první, kdo se v LoLku dokázal někam probojovat a to už ti nikdo nikdy nevezme. Ať už potom tam bylo cokoliv a každý máme nějaký neduhy, že jo. Každý se nějak vyvíjíme a jsi to vyžral, no. Jako, doběhlo tě to samotný. Doběhlo mě to samotný, no. Přesně tak. Teď si dáme krátkou pauzu, páč, já už velmi nutně potřebuji chcát avšak. A potom se vrátíme zpátky, protože máme kompromitující materiály i samozřejmě na pana Denika. Takže nikam neodcházejte, nebo se běžte, jak by chcát, no, pro trošku, panáka. Trošku tam je být. 5 minut a jsme zpátky. Potřebuji. Vítejte zpátky při mučení e-sport trenérů a hráčů. Budeme pokračovat ve výsleších a v doznání, který nám zde dává dneska večer Denik. A prý, chlapci, ještě jednou. Na zdraví, počkej se, počka. Na zdraví, když máme ještě pana. Jak? Když jsme měli dopít taky, zdár, chlapci. Dokonce i ten chleba přidali. Tady doplňujeme. Zatím jako ze všech hostů myslím si, že žerete asi nejvíc, což oceňuju teda.
Ne, ale kdybyste řekl, jak my připravíme nějaký jako větší talíře, švédský stoly a tak dále. Jako tak proto jsme tady. Já jsem klukům slíbil, že je pivo a jídlo zdarma, tak oni, chudák Aleš, ty vole, přiletěl z Ameriky. Musíme reprezentovat. V Americe si načepuješ, vole, vodu z vodovodu, vole, 3 deci a máš tam 5 kilo cukru, tak chápu, že už se stěšil. Tak já tam nemám sýr a nemám tam chleba dobrý, chápeš to? Jo, jako prostě pečivo je tam fakt hnusné. To je prostě, já za dobrý chleba, abych koupil dobrý chleba, tak zaplatím třeba $15 za jeden bochník a to je chleba, který co? Bys tady v Albertu koupil prostě za 20. Zasraná fialová drahota v Americe. No. Ani slov, proto tady baštím, on, prostě, protože to je normální bageta, která v Americe, tady bys tady na tím opovrhem. No, stojí 6 korun. Ale bageta, jaká bageta. V Americe by se z toho... v Americe by se z toho... Zvětší se otáčí v robě, ty. Prostě sýr a bageta, vidíš to, vole, vidíte to, prostě. Dobrý je to, že? Kdybys k tomu měl Oreo omáčku, jak je to tak v Americe. Já se musím omluvit, já jsem tu 2 dny, ty vole. Ne, zatím, pohodí, dva dny ježišmane. A vidí to, jsem chleba a neměl jsem sír, no, tak jako. Spise, ty vole. Spise, nabídni se. No, když jsme u toho, já bych chtěl poděkovat všem za Saby a Rýsaby, kterých tam bylo nespočet. Moc vám všem děkuju. Děkuji za followy, ale ty se mi tady nezobrazujou. Takže, jestli tam nějaký byly, tak moc děkuju. A když jsme u toho, tak teda Sváča giftnul sup bráchovi, Tomášovi. Takže Tome, seš tam, tak samozřejmě zdravíme. A Mr. Let's Go Nek dává 23 měsíců Rýsab a píše mírnou výhrušku Denikovi, že ho pozdravuje a ať neplácá píčoviny, nebo že se ztratí výplata. Takže jo, to nevím, okay. Vůbec, nevím vůbec, o čem mluví. Jo, to bylo jenom taková, vypadá to, že nikde jsem nebyl, na tebe myslí, tak bych to nikde řekl. Jsem nebyl a ta částka tak nesouhlasí. Ano, ano, to pravděpodobně sedí teda. Potřebuješ přidat? Potřebuješ přidat, no jo. Jak to vůbec děláš s pivem v té Americe? Tam jsou ale, jako plzeňský výčepy. Plzeň, ale musím do jednoho specifického obchodu a tam to mají 0,3. A čepovanou tam jako no. Vůbec, jsi na našeho podniku. A tam bude někde, ne? No, tam bude určitě. No, musí. Všude na světě. Já vím, že v Chicagu byly jako české restaurace a tak. A v New Yorku taky, ale jsem to ještě neviděl. Dokonce, když jsem byl v tom v Soulu na bootcampu, no. Tak jsem tam našel českou restauraci, kde točili Plzeň. V Soulu? Jo, jo. Mm-hmm. Plzeň, gulášek, smíčková, všechno tam bylo. A dělal to Čech nebo Korec? Normálně Češi tam byli. Jo, dobrý, já jsem se lež nějaký Korec. Prává Plzeň, ne? Okej, okej. No tak to je stejný jako dneska, když vlezeš do čínské restaurace nebo vietnamské restaurace, jak nemáš jistotu, že tam budou Číňané nebo Vietnamci, jo? Jako velmi často jako narazíš. V Česku máme jeden, teda v Brně máme jeden nejmenovaný podnik, by the way, který nebudu tady zmiňovat zbytečně, ale je to podnik, který se tváří jako čistě vietnamská restaurace, ale když tam vlezeš, tak zjistíš, že tam vietnamský není nikdo. A že jsou to všechno Češi a to jídlo vlastně chutná tak, jak kdyby vzal vietnamskou kuchyni a zamíchali se svíčkou. Jakoby, víš, jako je to takový... Není, chybí tam ta autenticita, chybí tomu ten dotek člověka, který jako v tom vyrůstal, nebo který to umí. Nicméně, já jsem slíbil, že máme kompromitující materiály na Denika a nelhal jsem. A myslím si, že tam máme vytažený jeden rozhovor, o který se teďka v rámci diskuze opřem. Takže po mučení Denika poprvé, klapka, prosím pustit rozhovor s Denikem. Jsem vedle mě, druhého zprava. Mám tady Denika z týmu Fraternitas a Pepouška z týmu Esuby. Takže chlapi, vy se teďka utkáte proti sobě ve finále. Tak já se zeptám, jestli se nepletu, tak vy máte bod navíc, vy začínáte s jednou výhrou. Myslíš si, že to budete mít o to těžší, nebo si věříš, že prostě Fraternitas tak tu výhru získají a vyhrají ve finále? No tak, vzhledem k tomu, že jsme to finále toho Vinerbrecky to pokazili, tak ta jedna hra určitě je nějaký advantage, ať už psychický, nebo i prostě mají tu výhodu psychickou, budou do toho s dobrou mentalitou, ale snad se s tím nějak vypořádám. Kde nám to řekneš? Dobře. Jak se vám zatím líbí turnaj? Užíváte si to tady v reloadu? No, jako je to dobré, ale je, teplo? Je to strašné teplo. No. A jinak jako, aspoň že jsme zásobováni studenýma Tigerama a vším možným, je to fakt super, ale je teplo. Je teplo, no. Co tady? Je to Pětín, hry jsou dobrý, takže jsem spokojený. Tak to je super. Je něco, co byste si chtěli říct, jak vždycky říkají, dělají boxeři, nějak se trošku jako poškádlit před tou velkou hrou o tak velký ceny?
Bacha na red buff. Tak jo, takže tady to máte. Tihle dva tak si teďka utkají v posledním zápase dnešního turnaje. Utkají se o hlavní cenu, což je 12 euro. Tohle je Pipoušek se Suby, tohle je Denix Fraternitas a tyhle dva týmy teďka uvidíte v posledním zápase dnešního turnaje BO3 ve velkém grand finále. To byl BO3 formát, kde při ztrátě vlastně tam hry... máš jednu hru navíc, jo. Taky tu máš jednu hru navíc, takže když nedáš dvě výhry v řadě, jak se to vlastně skončilo. No tak to je... Takový byl formát. A vlastně ani nevím, jak to tehdy dopadlo. No to já taky nevím. Ale to asi jako kdyby není podstatný. Důležitý je, že jsme tě tam viděli 7 let zpátky, to je teda. No to takový jako nejzajímavější rozhovor. Já jsem našel ještě nějaký trochu starší, který ale vlastně nebyly tak divný. A pak trochu novější, který už byly až moc ty, divný. až moc ty teď. A hledal jsem něco takového jako... takovou tu střední cestu a tohle mi připadalo perfektní už jenom kvůli tomu, že tam byl Pipoušek, že jo, což byla velká osobnost na československé scéně. Legenda, samozřejmě. Legenda, byl to vlastně jediný jungler, pokud se nepletu, široko daleko, který v důležitém official zápasu chcípnul na red buff. Že? To jednak a zároveň jako překvapuje, že jsi vybral video zrovna jako z týmu vlastně FTS, kde ty jsi dělal něco, řekněme, jakoby na postu Mozyho, takového toho generálního manažera, takže vlastně my jsme byli tvoji koňové v podstatě svěřenci. A to bys měl vědět teda, jestli jsme to vyhráli nebo ne, to, že to nevíš. Ty vole, asi jsem dělal špatně svoji práci. Zapomněl to raději. Ale pamatuju si, protože jsem v tom reloadu byl s váma, že jo, to bylo v reloadu v Praze, v tom baru. Ty pamatuju, že tam i byl dokonce. Oni tam neměli klimatizace a byl to nějaký vole, červenec nebo srpen, venku 37 příjemných stupňů, vevnitř takových 48 minimálně jako. Takže to si pamatuju moc dobře, protože už jenom v tričku ti bylo vedro, takže... Jo, to si pamatuju, my jsme měli právě černý jako dlouhý kalhoty, no, a k tomu tu dlouhou košilu, to bylo dobrý. Ta košile je prodyšná, ne? To jako... Jo, bylo to velice dobře zvolené jako oblečení. Děkuji svému bývalému manažerovi. Není vůbec zač, přezdívali vám čišníci, já nevím, jak to myslel, ale vnímal jsem to vždycky jako pozitivum. Ano, přesně tak, protože když přijde čišník v restauraci, tak ho má rád, že protože ti nosí pivo a tak. No, takže pozitivum. Ale proč se, nebo na co bych chtěl navázat, a to je vlastně otázka potom na oba, počínaje Denikem, je nějaký event nebo lanka nebo něco, na co ať už z herního hlediska nebo z přátelského nebo z atmosférického hlediska. Nějaký moment v tvém životě z nějaký lanky, na který máš úplně nejlepší vzpomínku, kde tě to utvrdilo v tom, že ty vole, dělat e-sport je ta správná volba. To je těžký. Asi jako pro mě největší nějakým způsobem, jak už říkal prostě Alda, že mu došla nabídka do tehdy ještě LCS, teď už v tu dobu, když jsem hrál já, tak to bylo LEC. Já jsem vlastně kvitnul vejšku a řekl jsem si, že pokud prostě do 2 let se nedostanu do toho LEC, takže se vrátím, protože jsem si řekl, že být stakli na nějakým prostě místě není úplně dobrý. No a když jsem vlastně po roce a půl se potom z Giants vlastně, když jsem tam dostal nabídku, tak to byl asi jako ten nejlepší pocit, kvůli tomu, že jsem jako těch nabídek dostal daleko víc a zároveň jsem nějakým způsobem měl ještě vliv na ten roster. Můžeš o tom teď mluvit teda zpětně? Tak zpětně asi nějak, jo. Udělal jsem tam pár chyb v tom vyjednávání, protože jsem to dělal všechno jako na sebe. Neměl jsem žádného jako poradce, já jsem agenta. Říkal, jak si agenta. No počkej, to je zase téma samo o sobě. Já teda se spoustou hráčů mladých teďka se třeba jako bavím úplně nezávisle a stížnosti na to, jak fungují agenti pro začínající hráče, pro ty, kteří teď ještě nejsou vybudovaný. Tak je to otřesný, kámo. Je to fakt jako, když seš teď začínající hráč, který může mít sebevětší talent, tak garantovaně padneš do spáru nějakého idiota, který to má úplně v píči a jde mu jenom o to, co nejrychleji zavřít první kontrakt, aby se mohl věnovat tomu star hráči, na tebe jenom kešovat pravidelně prostě pár hráčů a... Pár, ty vole, ti agenti mají třeba vstupy a 50 hráčů. Mluvím o těch star hráčích. Mají tam prostě pár prostě horkýho zboží, za který se snaží fakt jako bojovat a tohle, protože ví, že mu to vynese nejvíc, že jo. Borec má prostě ve smlouvě, já nevím, pohybuje se to, když máš levnýho 5 až 10%, řekněme,
a prostě a jde, jo? Teď, že jo, a on to, jede, on to má prostě odsepanou. Což jenom pro upřesnění vůči klasickému sportu třeba. Je hrozně moc. Je to nemyslitelný a pět je kurva hodně. Je to kurevský hodně a prostě on tam má 5-10% a jede, jo? Jakože prostě má tam, má to seřazený podle rankingu, že jo? Tohle, co jsou moje priority, tohle, co už jsou jako ty vedlejší, až vyřeším tohle a prostě a jedu až tam dolů. A takhle to jako funguje. To je hrozný. To je jako fakt strašný. Rio to teď chce regulovat, že chce zavést regulace na ty, že musí prostě být licencovaní agenti, protože fakt je s tím problém, že prostě ty, je to prostě, agenti jsou vždycky a budou vždycky takový jako supy, nebo jak se tomu říká, že prostě, víš, že prostě, to jsou prostě lidi, co, jako ty, jako normální člověk to dělat nebudeš, já. Hele, jo. Já taky. Jako, ale třeba jakože, můžu říct, že zase nemůžeme házet všechny do stejného pytla. Jsou někdy, třeba, jsou dobří. My s Alešem máme stejného agenta a můžu říct, že ten člověk, který to dělá, má prostě ten achievement, se to jmenuje, tak se fakt stará i o ty mladý hráče. Normálně jsem viděl, má workshopy na to, aby ty hráči cvičili, aby ty hráči dělali x dalších věcí. Jako, Achievements, Fabi, hello. You are like the best. Jakože fakt, prostě on se o ty hráče stará a fakt mu na tom záleží a můžu říct, že třeba já jsem od nich v podstatě nic nepotřeboval, ale vím, že to je prostě ten člověk, který posouvá někam ty potenciální prostě hvězdy. Tak je to i v jeho zájmu, protože ty nikdy nevíš, kdy chytíš mladýho loupáka, který ho teď prodáváš do třetí turecký ligy, ty vole, ale za týden ti bude hrát LEC jako top 5 prostě v Evropě. Jako. To je právě jako kdyby ta práce toho agenta. Udržet si ten kontrakt, udržet si toho hráče a ideálně z něj vychovat někoho, ze koho pak vlastně sám budeš kešovat. Ale častokrát s tím, co já se teď setkávám, nebo co jako vnímám a na co si hráči stěžují a co lítá po Twitteru, že spoustu těch agentů to fakt jde jako fabriku. Že když prostě nemáš toho dobrýho agenta, tak oni tě vemou, jim je úplně jedno, kdo seš, jak se chováš, jaký máš ranking, jaký máš mindset, oni tě neznají, oni si s tebou třeba ani nezavolají, oni tě ani nechtějí poznat, jim je to uprdele. Oni tě prodají nejvyšší nabídce, tak aby z toho měli co největší cash, je jim jedno, kde budeš bydlet, jak se budeš mít, jak se k tobě kdo bude chovat. Uprdele, prostě prodat, hotovo, zavřít další. Ale ono prostě jako i mezi těma LOL hráčima v dnešní době nás je nějaký prostě trend, jako, že to je modní mít vlastně agenta, když ty ho v tu dobu ani jako v podstatě nepotřebuješ, protože ten člověk jako ti nic nepředá, pokud se fakt o to nestará, o všechny ty hráče, který pod sebou má a na to nemůžeš být sám, na to potřebuješ x dalších lidí, aby vlastně vůbec se o tu jako máš 100 hráčů, nemůžeš se nikdy v životě o ně prostě postarat, jo. To je, odepíšeš na jednu zprávu denně a zdar, hele, vypadá to dobře, vypadá to špatně, jo. V dnešní době je to hrozně modní a proto se to chce regulovat, nebo proto já jsem slyšel, a dost agentů, jako by si vezme, napíše někomu kvůli tomu, že to je cool, někdo, kdo prostě má potenciál na to, aby vydělával prostě ranec, a ten týpek si akorát řekne, hele, tyjo, je to cool, prostě já nemusím nic zařizovat, a vůbec ho jako v globálu kvůli tomu, že vlastně to jsou už mladí hráči, prostě já nevím, 18-19 let, finančně jako moc nevzdělaní, tak týpek si neřekne, ty vole, já jdu do LEC a dostanu tady prostě balík peněz a když mi někdo z toho vezme 5%, on se ani neuvědomí, kolik to vlastně je, tyjo, že si ten týpek vzal za to, že to vyjednal tu smlouvu, totální ranec, jako vůbec o tom neví. No a pak oni jako nedělají nic jiného, než vyjednávají smlouvu a pracují jeden měsíc v roce, víš, když takový... Jo, dva. Protože máš dva splity, ale prostě jako jo. Exactly. Což je, že jo, extrémně špatně, protože ten talent development toho člověka, ten rozvoj a to starání se o něj by mělo být součástí. To by mělo být celou dobu, ale prostě. To by mělo být součástí té smlouvy, kterou ty s tím agentem máš, že on tě zastupuje, ale zároveň hájí tvoje zájmy, řeší, kam půjdeš na interview, jestli tam o tebe bude dobře postaraný, jaký dostaneš otázky, jestli jsou ty otázky v pořádku vůči tomu, co děláš, jak, co můžeš, co nemůžeš. Vlastně by tě měl odbavit jako celek, že jo. A to předpokládám, že za to fíčko, který přichází třeba klidně 10% z výplaty, ti hráči prostě nedostávají, ani zdaleka. A to je šílený. To mi připadá úplně šílený oproti jako klasickému sportu, anebo i třeba klasickému, už v dnešní době můžeme říct klasickému jako influencer marketingu, protože já z mojí perspektivy nemám agenta nebo agenturu, která by mě zastupovala jako hráč, že jo, pochopitelně, ale mám je jako tvůrce. A když vidím, co všechno pro mě vlastně můj agent a moje agentura dělá a porovnám to s tím, jako co dělá pro ty hráče, si říkám, kámo, ty vole, to je jiný vesmír.
Protože já mám vlastně jako doby, já mám o všechno postaráno a nemusím mít o nic strach. Vím, že vždycky jako mám prostě někoho, na koho se můžu obrátit, kdo tam pro mě je, kdo bude vždycky hájit můj dlouhodobý zájem. Nejenom uzavřít teďka nějaký kontrakt, ze kterého dostane fíčko, protože si uvědomuje, že ten dlouhodobý zájem je dlouhodobý profit pro nás, pro všechny. Ale přesně tak to nemůže fungovat, když máš 150 lidí. Což je bizár. No ale promiň, my jsme teda odbočili poměrně dost od... Kurva, o čem jsme s toho bavili? O tom, co byl vlastně ten moment pro mě. Yes. Tak jak říkám, prostě bylo to, když jsem dostal x prostě těch nabídek do toho LEC. A pak jsem si teda nějakou vybral. A to bylo prostě asi to největší jako zadosti učení, že jsem do toho fakt jako v tu dobu, když jsem vlastně odletěl do toho Španělska, a tak tam jsem jako si řekl, že do toho dám prostě 100% a jel jsem co nejvíc to šlo, snažil jsem se zlepšovat svoje teammatey, zlepšovat svoje kouče, úplně prostě každý okolo mě. Ne, jako nedělám si srandu prostě, já jsem forsoval každýho prostě čekovat replaye, chodil jsem za nima furt, aby prostě ten tým fungoval, protože já jsem věděl, že tohle je můj gól, já se chci někam dostat a nebudu prostě do piče a seru na to. Jo, protože buď to bych si řekl, hele, máš na to, anebo na to nemáš, jo. Mohlo se třeba, já nevím, kdybych se tam nedostal po dvou letech si říct, hele, ty vole, fakt jako jsem udělal všechno, nešlo to a pořád si myslím, že na to mám. Může se to stát, já tomu věřím, že prostě u dost lidí se to může stát, ale prostě já jsem měl nějakou prostě definici, nějaký cíl a pokud bych ho nesplnil, tak bych musel dělat fakt jako kurevský dlouhý research, co tam bylo špatně a co jako já jsem udělal špatně. Je to týmová hra, takže samozřejmě musíš hledět jak na sebe, tak na ostatní, ale zároveň prostě, co ty jsi mohl udělat víc vždycky a v ten moment, když prostě mi přišly ty nabídky, že ty týmy mají zájem, tyjo, že v tu dobu, jako, a už jsem byl docela, jako můžu říct, starý, jo, prostě no, bylo to... Byl jsi starý na hráče, jako... Jako, že prostě, abych se v tom věku, jako já jsem měl zase výhodu v tom, to, že jsem... Že jsi nikdy nehrál. Jako, že jsem nehrál, ano. Začal jsem s Lokem jako pozdě, a to jsem měl výhodu, ale i tak prostě už jsem byl jako na hráče starý na to, aby šel do LEC. A to bylo prostě... Všichni měli prostě zájem, což bylo good. A já si prostě pořád nemyslím, že to je o tom jako věku, jo, tolik. Protože prostě podívej se, já nevím. Myslím, že je to úplně irrelevantní. Podívej se prostě na, já nevím, fightery, na někoho, kdo jezdí prostě ve formuli a tak dále. Je to spíš o té motivaci a o tom, že ten člověk dělá každý den ten stejný prostě job, ty vole, sedíš tady 12 hodin za kompem a hraješ. A dělá to každý a ty musíš prostě vyhledat každý maličký procento, každou odlišnost v tom, abys byl lepší než ten druhý. Všimněte si jedné věci. Podle mě ten hlavní diff maker, třeba toho, jestli to dokážeš jako starší, a nebo jestli je to jenom pro mladý, je to, jestli ten člověk už jako tu svoji hlavu přesunul v rámci priority někam jinam. Zpravidla to vypadá tak, že v moment, kdy mladěch hraje lolko, pak se rozhodne jít třeba pracovat. Já vím, zní to hrozně pro nás. No ne, děláš jako kdyby normální job, žiješ normální život mimo e-sports, tak podle mě potom se navrátit, i kdybys byl sebe talentovanější, už vlastně není možný. Jako kdyby ze všech těch lidí, který vidíš v tom průmyslu, tak buď to jsou to lidi, kteří se od začátku v tom drží, ať už začali kdykoliv a dělají to celou dobu, anebo prostě mladěši, kteří začali a ještě ani se nestihli tím životem prokousat a uvědomit si, co chtějí, protože začali v 16 být profíci lolka, že jo, a posunuli se dál. Ale a ty jsi vlastně jeden z mála lidí, který vím, že měli i normální, že jo, práci, kterou si vykonával, ale pořád to byla jako brigádní práce a tvůj main focus byl pořád na to lolko. Že podle mě v moment, kdy vlastně posuneš ty životní priority na první kolej, tak už nikdy to nedoženeš, protože ti kluci, kteří sednou za ten kompl a je to pro ně jediná životní jako důležitá věc, která se v ten moment děje a můžou nad tím přemýšlet, když jsou ve škole, hrát, když v té škole nejsou, tak vždycky tě předběhnou a ty už vlastně nemáš tu kapacitu na to, jako člověk, který musí nést tu tíhu vlastně toho, že jako rozumíš, že už žiješ ten normální život, tak už to dohnat. Nebo tak to na mě vždycky působilo, že to vůbec není o věku, ale je to o tom, že pokud se do nějaké doby neprosadíš nebo nejseš schopný vydělat nějaký prachy, tak tě začne ten normální život a ten reality check, který dojde, umlacovat, že musíš se o sebe postarat. Musíš začít vydělávat prachy, musíš chodit do práce, máš za sebe odpovědnost a najednou ty vole na to lolko není tolik času. A pak už není kapacita nad tím přemýšlet. A pak je únava ho trénovat a hrát ho. Jo, takhle jsem to vnímal já, souhlasíš? No, jako z jedné strany trošku jo, a z druhé ne. Prostě hraješ a buď to jako seš bad.
Mm-hmm. A nebo nejsiš bet. Jakože legit prostě. Ty jsi to vše rozjednodušil. Jakože legit 32 prostě. 32 malé do jednoho. Hraješ nějakou dobu a musíš prostě vidět za každým týdnem, každým měsícem nějaký svůj improvement. Pokud ho tam nemáš, tak seš prostě bet. Mm-hmm. A není ta věc, není to prostě pro tebe. To je jak kdybys dělal jakýkoliv jiný sport, pokud tam za sebou nevidíš prostě nějakou cestu, nějaký pav, že se můžeš furt zlepšit a vidíš v sobě ten potenciál, tak to prostě nedělej. Jako, to bylo ne. A jak to poznáš? Čistě jako solo queue? Může to být, tam prostě v LoLku hraje samozřejmě jako mentalita. A jak to poznáš ve sportu? mentalita prostě velký jako. Jsi rychlejší, když běháš nebo zvedáš víc na váhy a podobné věci. A když hraješ fotbal? Daří se ti nahrávky, vidíš skilly, prostě ve všem vidíš, že se v něčem posouváš. Ale to samozřejmě, si můžeš zkreslit v hlavě. Můžeš si to zkreslit, ale upřímnost sebe sama je to nejlepší, co můžeš jako mít. A to nejtěžší v celém životě. A to nejtěžší. Ale jakoby, co já se snažím říct tím, že ty říkáš, že prostě tím jak jsi starší, takže vlastně tě tíží nějaká ta páka toho života. Tady je problém, že e-sport je momentálně nastavený tak, v LoLku, že ty když dosáhneš nějaký věk, ano, tak nejseš atraktivní pro ten market. Ano. A nejseš atraktivní z toho důvodu, že ti koučové a všichni, co tam momentálně jsou, tak nezdílí to, co my jsme si řekli. Že když ti je nějaký věk, tak prostě nemáš... Tak už jsi prostě za Zenitem, řekněme. Nemáš drive. Nemáš motivaci a tak dále. Prostě ale tam stigma. Ale to, co jako já jsem se bavil s těma koučima, tak je to hlavně o tom, že oni si nemyslí, že by toho hráče dokázali změnit k obrazu svýmu. Ano. Oni si vezmou radši nějakýho prostě 17-letýho týpka, 16-17, který prostě má high elo, nic neví, a oni ho prostě přetvoří, nebo budou se ho snažit vždycky přetvořit k obrazu svýmu. A ten, ty máš třeba hráče, třeba řekněme, máš Aleše, který prostě byl před retirem nebo tak, chtěl se dostat do LEC, měl nějaký ceiling, který byl třeba dvakrát vyšší než toho člověka, který by se tam mohl dostat, ale oni radši vezmou toho člověka, u kterého ví, že když by ho třeba přetvořili, tak je tam potenciál, že by mohl třeba přerůst. No. Kvůli tomu, že tam má daleko víc prostě let ještě jakoby k dobru, protože řekněme, že já nevím, každý si myslí, že prostě ty musíš, já nevím, v kolika... No v podstatě já bych měl retirnout instantně teďka. No, to bych už retirnout. No přesně, já už jsem měl koučovat kolik, dva roky? No, dva roky. No přesně tak. Já jsem měl třeba koučovat už čtyři, pět, já jsem byl ten zazobaný, ten hajzlíček. Jo, ale jakože třeba já si to pamatuju, teď to můžu říct zpětně, rok prostě 2020, alež když jsme jako vybírali lidi do Misfits, tak byl prostě jako na first place. A nevzali ho kvůli tomu, že prostě jednak říkal, že byl čurák, to je první, neměl prostě dobrou pověst. Říkal on nebo někdo jiný? To je reputace, já jsem byl velice špatná reputace. Prostě neměl dobrou reputaci, takhle. Reputace, a organizace to reálně vnímá, jako ten tým, prostě ten management. Prostě nevnímáš dobře to, když se o tobě mluví špatně, že flamíš, že jsi toxický a tak dále. Takže oni s tebou neměli ani zkušenost, ale slyšeli o tobě. Jo, přesně tak, protože prostě... Od té doby, co já jsem se zranil, tak od té doby, co jsem pak dal, jako, když jsem zase vrátil zpátky, tak od té doby se mnou táhla prostě tahle reputace, která mě totálně ničila jako kariéru, že prostě jsem čurák, což já jsem byl. A ještě zraněný čurák. Ale byl jsem čurák dřív a později už ne. Ale jak Danny říká, a to prostě nezměníš. V momentě, kdy jsi zafixovaný nějak, tak to nezměníš. Já jsem dvakrát vyhrál LVP a byl jsem dvakrát MVP v LVP. Takže ve španělské lize, co byš bylo prostě jako nejlepší liga. Stejně to nikdo nevzal. Protože prostě, jak Danny říká, jo, byla tam ta jednak stigma, že jsem starý, to se hrozně řešilo. A třeba my jsme jako v tu dobu měli. Nebo byli jsme stejně staří, no. A já jsem vlastně byl rookie v tu dobu. Ano, ty jsi byl rookie, jo. A já už což jsem je jako ten paradox v podstatě. Což je prostě ten paradox, jo. Že já jsem byl rookie a on byl někdo prostě, kdo už je jako veterán. Kdo už prostě hrál tu LCS. A mě viděli, že tam máš 7 týmů, 4 roky hrál LCS, tak vole, prostě dáme šanci někomu mladýmu. No. A mě prostě v tu dobu brali tak, že vlastně... Já jsem měl rozhodovat o části prostě toho rostru, jo, což je jako docela paradox, když se tak vezme, že
Aleš, tyjo, vzhledem k tomu, že tě pak posunuli na lavečku způsobem, jakým to udělali, že jo? No spíš to, že byl velký paradox. Spíš to, že byl ruký, víš, jako, že byl prostě jako nováček. Ale, ale já nevím, jestli jako o tomhle bych měl úplně zabrušovat, jako my sice nejsou felisí, ne, ale... To říkám já, ne ty. Jo, jako, jo, dobře, jenom, no vzhledem prostě... k tomu, jak jsem vnímal vlastně ten jejich potom posun, tak mi to připadalo, nebo teď s tím, co říkáš, tak mi to připadá jako obrovský paradox teda. No jako... Jo, my jsme se s rostrem, který byl typovaný na 10. místo, dostali do top 5, dostali jsme se do playoff, pak jsme tam sice prohráli, ale je pravda, že já s mým Alečkem jsme říkali hodně věci jako napřímo. Mm-hmm. I coaching staffu, což nemůžeš, v té době jsi nemohl, protože když něco i coaching staffu a potom prostě jsem dostal replays za jinýho supporta a pak vo... 8 zápasů, potom jsem se tam vrátil, no. Když už byla v podstatě beznadějná šance na playoff, no. Takže tak nějak jako to bylo v MSF, no. No ale teda, když zůstaneme u tvýho LEC angažmá, tak ty jsi říkal, že těch nabídek jsi měl víc. Můžeš už teďka zmínit, jaký to zhruba byly třeba? Tak bylo to několik NA týmů, tam jsem řekl, že do NA se mi nechce úplně. OK. Protože teď to řeknu klidně naplno, prostě nebral jsem to, že by to byl jako posun, co se týče jako z hráčského hlediska. Promiň. Pohra. Že prostě jsem myslel v tu dobu, že NA prostě jako není dobrý a chtěl jsem prostě hrát za každou cenu v EU. Neposlouchej to. No, a pak, NA je skvělý. NA je skvělý. No a pak prostě jsem dostal... Koupím. Dostal jakože týmy, které byly interesty, tak Schalke, SK, měl jsem to nějaký talks s Mad Lions, měl jsem talks s Misfits. Ježíš, co tam bylo ještě za týmy? No, tady tyhle čtyři primárně si jako vybavuju. Čím se směješ? Nic. Neměl bych to říkat, nebo co? Ne, to říkej, to pohodě, já jsem se jenom se dělat na pěnu. Ne, já... A právě v tu dobu... Jenom koukáme, jestli nemá panickou ataku. Nebo... Jako byl nějaký potenciál, že bych vlastně hrál s Alešem. Byl tam nějaký lehký potenciál, že bych hrál vlastně s Patrikem, kterým jsem potom hrál jako v Excel. Tak jo. No, takže takhle nějak to prostě dopadlo. OK. No prostě, tak jak říkal Denny, tak já bych s tebou nesouhlasil. Protože jsou dvě věci, jo. Reálná věc, co je jako reálná věc, tak ty můžeš hrát, dokdy chceš. Protože LoLko není o reflexech a ty reflexy se ti zhoršujou. Když se podíváš... Jako zhoršujou. Až no, do 35. No jasný, ale tak máš ale času dost ještě. Ještě máme času dost. Ale prostě když se podíváš na CSKaře, tak stejně tam jim je prostě 33, mají dvě děti, vole, a střílí tam hlavy jak nic. Nikdo nic neřeší. Protože tam prostě jsou jako ta sorta těch lidí prostě to neřeší. Ta hra je dvakrát stará, ano, víc než ano. LoLko. Takže ano. Ty lidi, kteří s tím vyrostli a kteří v tom mají ten skill a to renomé, tak jsou prostě logicky starší, takže tam nikdy nebyl problém, že nastoupí tým, který je plný 28 letých potetovaných frajerů a vždycky, když jsi to v té době porovnal vlastně s LoLkem, tak si viděl ty 16 letý kluky, jak plný tam stojí, mají strach z toho a oproti tomu vždycky si jezdil turnaj, byl plný těch gigachets, ty vole, prostě. Rukáv tady, jako, jo, no. A jako tam to je super, že to neřeší, jo. Ale prostě v LoLku to řeší. Teď už to řeší méně, než to řešili za mých dob. Za mých dob to bylo, to se řešilo hrozně moc. To bylo prostě 4 roky zpátky to se řešilo hrozně. 4-5 let, jo. Ale ono to stárne, to LoLko. Jo. Když já jsem hrál, tak prostě průměrný věk hráče byl 20 let. A teďka už je tak 22, že jako postupem to jako stárne. Fakt. Já jsem myslel, že to jde spíš jakože v dolu, já mám pocit, ne? Že možná 19 dokonce. Kamo vůbec. Průměrný. Právě to, co je teďka jeden z aktuálních problémů, který se řeší, je, že noví hráče a noví jako kluky a holky, co mají zájem o videohry, tak LoLko zase tak moc netáhne. Nebere. Bohužel. Protože je to hra, která se vlastně vymyká těm aktuálním trendům, který jsou jako okamžitý. No, okamžitá prostě, času, prostě. Přesně, jo. Chceš okamžitě zapnout hru, ano. Okamžitě se do té hry dostat, okamžitě ji odehrát a když na hru umřeš nebo prohraješ, tak okamžitě zapínáš další. Zatímco tady máš ten proces toho, že zaležíš si profil, musíš tohle, tamto, sbírat, pomalu se dostávat do queue time, že jo, pick, potom dál a ta frustrace potom. Prostě jako není úplně v souladu s tím a to, na čem LoLko vlastně nejvíc vyrostlo a proč tomu každej dával na začátku vlastně velkou váhu a šanci bylo, protože to byla
Byl vlastně první takhle komplexní free-to-play hra, což byl ten model, který vlastně flipnul Riot, ve kterém byl jako průkopník. Všechny a na to se potom navalilo to všechno. Víš, jako velký turnaje a spoustu hudby, videoklipy, tohle, tamto. A tak to všichni hráli, ale teď vlastně ta doba se posouvá. Teď je všechno zadarmo skoro, no. Teď je všechno zadarmo, ty vole, a co tomu prostě 13-letýmu klukovi brání v tom zapnout Fortnite, kde prostě běžíš, dostaneš hlavu, vypneš, zapneš další, běžíš, dostaneš hlavu, zapneš další a vlastně jedna ze 100 her se ti povede, máš radost, jsi spokojený, ale v té vlastně v té mířené frustraci nejseš drženej vůbec. Ty to posereš, zhebnuls, zapneš další. Okamžitě, jako kdyby nemáš tam ten moment toho, že seš loknutej v té hře, že se v ní musíš zdokonalovat, že to musíš přetrpět, že to musíš jako, chápeš. No, jako, jako víš co, hnedka střílíš a víš, prostě to je to stejný Valorant, jak je populární teďka v Americe mezi mladýma, CSko, prostě Fortnite, to jsou všechny hry, kdy ty prostě vidíš člověka a střílí na něj a to je všechno, co potřebuješ vědět. V LoLku na tebe vybavne těch 120 nebo 115 hrdinů, nebo já nevím, kolik jich je, a prostě si no, vyber si něco, co dává one shot, že? No, a prostě jako mám mu říct, že je to 170? Je to 170? Skoro už, no. Ty vole, no. Tak já jsem zase za starý. Jak 160, ne? To bych měl vědět, ale nevím, no. Ale jak říkám, no, že prostě jako reálně to nevadí, kolik je, ale prostě těm lidem to vadí. Jo, že to stigma tam je v tom LoLku doteď, i když to není tak velký, jak bylo. A prostě jako z nějakého důvodu tam je, nevím proč. Jo, že prostě ty lidi jako, to je jedna věc a druhá věc je úplně šílený nepotism. Já nevím to český slovo na to, ale... Jak, promiň? Nepotism. To je, že prostě dosadíš do těch pozic svý kamarády a svý, svoji rodinu a podobné věci. Já si nemyslím, že proto máme český ekvivalent. A... Jo, to je něco, co se teďka jako, co je hrozný s tou mladou, s těma mladýma lidma, že každej prostě raději dá... Raději bude hrát s někým, kdo je jeho kamarád, než s někým, kdo je lepší. Jako. A není to tak úplně jako třeba bych řekl, spíš, že to bylo jako, na celém světě. Jako, abych řekl spíš, že to bylo dřív než teďka. Ale, no je to možný, že to bylo dřív ještě víc. No. Jo, jako řekl bych, že možná... No, jako dřív to jako bylo dřív daleko to bylo víc. Tak, že hráči, ano, to máš pravdu. Prostě přes kontakty se dostal tak, kamkoliv. A jenom hráči rozhodovali o tom, kdo bude s kým hrát. Protože dřív ještě jak bylo duo queue a takhle, tak tam to bylo prostě... Hele, já hraju tady s tímhle a prostě chci s ním hrát. Jo, jo, to máš pravdu, to máš hodně pravdu, protože dřív to... Teď fakt... už jako... Je to říkáš zrovna ty teda, ne, ale potom to znám jako Misfits. Ne, ale Dej má hodně pravdu v tom, že fakt jako to řešilo se to tak, že prostě jenom hráči vybírali, s kým budou hrát. Že prostě tam nebyl manažer, tam nebyl coach, nebo tam nebyl generální manažer, který rozhodoval o tom, kdo bude v týmu, a to byli prostě hráči, kdo rozhodovali, kdo s kým bude hrát. A pak to řekli tomu manažerovi, toho chci. Teďka už je to tak, jakož ty hráči mají menší, o dost menší slovo a jsou to trenéři a vlastně generál manažeři, kteří scoutou ty hráče a pak rozhodují, kdo bude hrát. No. No tak teď to máš tak, že signeš jednoho, dva hráče, o který chceš postavit ten line, ano, a pak ten, který jako... a ti většinou jako říkají preference a šerou to s těma no, coaching staffem. No v Americe to úplně jinak třeba. V Americe to je, že doslova jako scoutneš hráče a prostě to stavíš všechno sám. Že prostě ani jako hráči input moc nemají, no. Jakože v EU je to, když už prostě, že většinou manažer vytvoří nějaký základ, nebo takhle, když, tuším, že to tak bylo, když já jsem signal Misfits, jako ruku za ohně bych to nedal, ale prostě vytvořil se nějaký základ jako players, který dva prostě chtěl smít, no. dva, tři hráče a potom prostě najednou na to navázal jako coaching staff a pak se prostě doplnil s tím coaching staffem ten zbytek. Mm. Jo, že už prostě neměli to slovo ti hráči, ale mělo to hlavní slovo ten coaching staff. No, jako je to pokaždý jinak. První otázka, která mě napadá, byl Entropic postavený okolo tebe? Neřekl bych, že okolo mě. Řekl bych, že takhle, můžu říct, že prostě měl jsem rozhodně nějaký vliv na ten roster, který tam momentálně je. A ten, který byl původně. Samozřejmě měl jsem na to nějaký vliv, ale panovalo tam hrozně moc aspektů. Jo. Třeba moje prostě vize, kde já chci hrát, je taková, že chci těm hráčům, prostě se kterýma já hraju, předat co nejvíc. Chci je prostě posunout někam dál, aby měli úspěšnou kariéru. Tak kdy budeš trénovat, Dani? Jo, to prostě... To bylo podlý. To prostě... Ne, takhle začíná. Je nějakým způsobem to, jo. Proč já hraju... Tady, proč jsem si zvolil Entropic, proč jsem šel do Entropiku a nešel jsem do třeba jiných nabídek, který jsem měl.
měl jsem nějaký nabídky, prostě se lísí třeba akademii týmu a tak dál. Takže to byl ten důvod, proč já jsem si zvolil Entropic. Jednak, že budu moct posouvat prostě nějaký hráče. A další věc je ta, že chci hrát za český tým a pořád prostě mám v sobě, že chci ten český tým dostat prostě co nejdál to půjde v tom EU Masters, a to je to, co mě třeba hrozně sere, že my prostě zatím nedokážeme průvnout to, jak hrajem na té stage a když to prostě na tom záleží. Jo? Protože já vím, že ti kluci na to mají a já pořád prostě v to věřím, že na to mají, že jsem nedal jako blbý value prostě na ty hráče, že jsem si řekl, tyvo, já v tomhle vidím potenciál a vlastně tam není, jo. Prostě pořád věřím v to, že prostě všichni ti lidi, kteří jsou momentálně v Entropic, tak mají na to, aby se třeba dostali do LEC. Pak jako tomu pevně věřím, že mají na to, aby se dostali do LEC, když budou makat prostě, dělat to, co mají, tak věřím tomu, že pořád prostě každý jeden hráč, co tam je, tak má na to se tam dostat. A je tvůj osobní cíl se tam ještě dostat? Řeknu takhle, kdybych se dostal do LEC, tak bude to možná trošku jako znít divně, vyskrinu tu nabídku nebo ten zájem toho týmu, postnu to na Twitter a napíšu, že jsem retárnul. Tak to bych respektoval. A napsal bych, že i v tomhle věku se tam dá dostat. A to bych respektoval. Bylo by mi to úplně jedno, nešel bych tam hrát, ale prostě jenom bych řekl, že retáju. A proč? Kvůli tomu, že už nemám takový value v to, abych prostě někam odešel a hnal se za něčím, protože já jako pořád věřím tomu, že bych dokázal kompitovat prostě s nejlepšíma hráčima Evropy, možná i na světě, jako bylo by to kurevsky těžký, ale jako věřím tomu, že kdybych prostě se dostal do toho LEC prostě do té scrim rutiny, kde prostě hraješ s těma nejlepšíma hráčema, takže se na to adaptuješ a potom adaptuješ, už je to jenom o tom, no, jak se zlepšuješ. Věřím tomu, že jako by to šlo, ale už prostě si myslím, že není ten čas, abych se za něčím hnal a radši mám prostě hrozně rád svůj domov, svůj život, svoje kamarády a všechno a jasný, chci nějaký ten svůj čas věnovat i jim. Yeah. Protože vím, že jsem prostě let v prdeli, sorry Aldo, a nevěnuju čas skoro nikomu, kdo tady okolo mě je. Jako lidi si to hrozně neuvědomují, to, co říká Danny, ale prostě ty, když chceš být v něčem nejlepší, tak tomu obětuješ všechno. Jak máš ten trojúhelník, tak víš co, jak říkáš, neexistuje volno. Vybereš si dvě věci, to neexistuje, že bys si vybral dvě věci, to si vybereš jednu věc z těch tří. Jo, jakože reálně prostě musíš tomu dát všechno, nebo prostě jako to nejde, jo, že bys byl nejlepší. To třeba prostě nejde. Ty to máš třeba, nevím, ze streamem, s tím, co děláš, jo, ale to má skoro stejný jako já, jo. My se známe jak dlouho, kurva, a kolikrát jsme... Kolikrát jsi let? No, se znám, s Danem se znám ještě možná díl, ty jo. Ne, my se známe stejně, na té první lance zhruba. No. Jo, prostě my se známe 11 let. A kolikrát jako, se snapím to bylo víckrát, rozhodně jo, ale kolikrát jako prostě jsme nikam šli, jako kámoši sednout, jako napočítám to na dvou rukách, jako ani to ne možná, ty vole. Prostě jako šílený, jo. A to je prostě crazy a tohle to je prostě ten život, to... Že prostě hraješ a obětuješ tomu hrozně moc, no. Jo. Takže... Všechno, jako není to prdel. Není to prdel, no. A to právě, víš co, jako ty to můžeš dělat do té doby, ty to můžeš dělat dokdy chceš, ale prostě čím starší ten člověk je, tak tím potom jako... Když máš drive, motivaci, jako, všechno, ano, můžeš to dělat furt, to ano. Můžeš dělat prostě, ale... Najednou se podíváš, tvoje... Já jsem tady měl něco, ti lidi na mě tady čekají XXX prostě let. No, kámoši třeba, tak víš co, no. Cokoliv prostě to může být, jo, ale je to hrozný, jo. A potom prostě máš tu rodinu a všechno, který ti vidí prostě, řekněme, posraný dva měsíce v roce. No, a když jsem chaseoval to LEC, tak jsem byl doma 14 nebo 16 dnů. Přesně v tom celém roce jsem byl doma 14 nebo 16 dnů. V jednom roce. Já jsem každý půl roku dva týdny doma. Max. Jako, víc nemůžu, no.
a to ani nejsem jako nejlepší, jo. Když seš čím víc, jako v LoLku, čím lepší seš, tím méně máš volného času. To je ten paradox toho, jo. Že prostě když se kvalifikuješ na MSI, tak nemáš volno mezi jarem a letem, nemáš volno. A potom prostě ty vole. Karzy. Karzy. Ostrouhal, debil. Užij si tam hlavně, šéfe. Ale jako. Není to prdel, no. Ale tak víš co. Ale třeba závodí. Teďka, Tomáš, nebo už aj dřív to bylo tak, že ty IRL s týmy, které vlastně vyhrávali všechno, tak měli méně času než LEC týmy. No jasný. Protože ty když jsi špatný, jako sorry, já jsem byl špatný ve špatných týmech, takže já jsem třeba měl volno tak, že bohužel v té době jsem za to, to je zase něco, to nebudem zabočovat, ale prostě, když v podstatě máš se špatný v LCS, tak máš strašně dlouho volno. Že máš prostě jako kdyby tři měsíce sezónu, pak máš měsíc a půl volno, 3 měsíce sezónu a pak máš 3 měsíce volna. Jo? A v mých dobách si vždycky dostal kick, jakože aby tě neplatili. Víš, aby tě prostě v zimě neplatili, kdy jasně, ono to skončí v říjnu někde a do ledna tě neplatili. Nebo tak nějak to bylo. Děkuji. A v dnešní době to, aspoň ta výhoda toho je, že oni tě platí celou dobu. Že ti dávají plat celou dobu. Ale v mý době prostě čus, vypadni a tak to bylo prostě jednosplitová záležitost. No že? Jasný, no. To byly právě ty problémy, kdy jako zpětně, když se na to podíváš, tak jako nebylo to ready. Ne, ale prostě to Španělsko, ty jsi to hrál, jo, v tu dobu, když já jsem vlastně šel se na to LEC, tak to bylo jeden split. Pak jsme odjeli do Koreje na necelý měsíc, no. Začal další split, no. Pak to skončilo, byl Iberian Cup, ve kterým no, jasný, no. My už jsme toho měli jako totálně jo, dost. Jako nechceš, no. To bylo, myslím, že nehrál jsi proti nám, hrál to finále. Proti vás a totálně se vás rozbil. Jo, to si přesně pamatuju. My jsme po celou tu dobu toho Iberian Cupu jenom řešili rozstry do LEC, hráli jsme CSGO ano. Po večerech, protože ano. Už nás nikoho LOLko nebavilo. Ano. 3 z našich hráčů měli 100% jistý, že budou v LEC prostě, takže to nikdo neřešil, jak to ano. Dopadne vůbec. No a já právě jsem byl hrozně nasraný, že vy jste mě jako nevzali, takže jsem řekl, tak Iberian Cup, tak vás totálně rozbiju. Kámo, zjistil jsem, že když jsem nasraný, tak prostě hraju nejlíp. Že Legendy, já jsem tam do toho turnáje šel, že vy jste zmrdí, že jste mě nevzali. Já vám ukážu, že Deadly je úplně k hovnu. A úplně každou hru jsem měl prostě v 30. minutě 300 CS a Deadly měl 200 CS a totálně jsem jako zničil. Každou hru jsem totálně 1v9 a prostě vole. Ježišmarja, to byl ten den, co jsem zaspal letadlo. Cože? Jo. Jsem zaspal letadlo. No. Takže jsi splatil vlastní potom, jo? No. Prostě jsem byl s Aleškem na party někde, objednávali si tam nějaký flašky a takhle. No a pak mě probral hotelový telefon, ať vyklidím rumku. A já jsem se probral a říkám, no tak letadlo mi uletělo, na mobilu nemám nabíječku, tak jsem došel na tu recepci a říkám, to bylo nest. Počkej, ale říkej to, jak jsi to říkal, když jsi byl ožralej, jak jsi probudil. Ne, já jsem se zabalil, že jo, z toho pokoje, došel jsem na tu recepci, mám prostě 3% baterky na telefonu, že jo, 18 nepřijatej hovoru, protože nejsem prostě na letišti, kde mám být. Jako týmu, jo? No, já jsem v tu dobu tam měl ještě svou jako bývalou přítelkyni v Barceloně, která mě tam přijela navštívit a podívat se na ten turnaj, se kterou jsem se vlastně měl letět domů, že jo. Ona spala někde jinde, jo? Ona tam byla s kamarádkou ještě a s Márem. Jakože s humanoidem, jo, takže tam oni tam byli jako ve třech prostě se podívat na tu akci, protože že jo, to byla shodou okolností, Mára byl vlastně v LEC a to byli Mad Lions, jo, který proti nám hráli, takže Mára tam byl jako pozvaný, aby tam byl jako na eventu, jako, aby tam jakože dělal, prostě, jako, aby tam dělal reklamu a face a takhle. No já jsem se teda jako ráno prostě probral toto, zjistil jsem, že jsem prostě fakt kafnul všechno, co jsem mohl, tak jsem došel na tu recepci, že jo, takhle s tím drátem prostě v ruce a telefonem a říkám, I fucked up, sorry. I have such a big hangover and I need to charge my phone and order another flight because I miss it so much. A teďka no, úplně, okay. Úplně, vypadal jsem jak troska, jo, to je jedno. Nějaká klasická pětihvězda, že jo, předpokládám. Nebo byla to, tak... no, takže kde ti nesou ty kofory prostě do toho. takže prostě jsem se tam rozplácnul na ten gauč. Asi na 30 minut jsem prostě, jo, rozplácnul jsem se na ten gauč. To byl ještě jako jeden dlesy, já si to pamatuju, ten hotel. Asi na 30 minut jsem tam usnul, pak jsem vstal, letěl jsem na tu recepci. Can you give me my phone, please?
Začal jsem volat manažerovi, ať mě okamžitě objedná další let a strhne mě to z platu. Tak on mi objednal let z Barcelony do Vídně. A vlastně moje se letěla z Barcelony do Prahy, takže já jsem doletěl do té Vídně a ještě jsem byl dřív doma než ona. No, protože do Vídně je to lepší. Takže to bylo dobrý. Zeptal se si ve dveří aspoň, kde se tak loudáš, ty vole. Ne, ona mi nebrala telefon, to tomu už. OK. Možná, protože byla letadle, ale to je to. Zase no. To přišlo odkud? Tyva, tohle to je ta fotka asi podle mě na to vyprávění. No, jo, tvoje ex. Žalud. No, jo, já přemýšlím, jestli my ještě máme nějaký téma, kterýmu se chceme zavěnovat. Jo, vidíš, mám jednu otázku ještě. Vy jste udělali vlastně za mě velmi zajímavý pick, který jsem úplně nečekal v rámci rostru Entropiku. Alda neví, kdo to je, že jo, ale na midlane jste angažovali Jackise, který za mě je velký talent. A rád bych se tě zeptal vlastně na teda volbu tohohle hráče, protože sám si říkal předtím, že jsi byl za tou tvorbou, nebo pomáhal si při tvorbě toho současného line-upu. Je Jackise opravdu tak velký talent, jak ho my jako diváci potom vnímáme? Tak Jackieho vlastně už byl v hledáčku na ten první roster a nějakým způsobem jsme se jako rozhodli pro Arena kvůli tomu, že to vypadalo jako, že to je víc jako safe way. To líbilo, jak jsi zmínil, že to vypadalo. Vypadalo. Whatever. Čeština, víš co, dlouho. No a jinak teda dobře, k samotnému Jackisovi, tak Jackie je šikovný hráč, myslím si, že hodně jako improvnul za tu dobu, co vlastně hraje jako u nás. Mohl by se trošku krotit jako se svým champion poolem, který jako se snaží se prostě hrát úplně všechno, co jde, takový to... Zahraju takový to všechno. Prostě. No mě to taky hráči říkali, hele, hrajem úplně všechno, tak vyhraj draft. Pak ale... jsem piknul věci, které jako říkali, že hrajou a ten draft jsem sice... A nehráli! Draft jsem sice vyhrál, ale... Jako prostě... Hru ne. Musí trošku... Nějakým způsobem Jackie musí trošku si... usedlat jakoby svůj nějaký jako denní rytmus, schedule, to jak... Tak on je mladý hodně. To je jakoby prostě on je hrozně mladý, že jo, a je to takový to, jak když... Nevím, jak bych to popsal, ale myslím si, že je to podle mě v Entropiku hráč, který tam má největší potential na to, aby něco jako dokázal. By far. Tak je to ten... Vy jste volili teda před tím midlanera kvůli tomu, že vám připadalo, že bude konzistentní. Teď jste vlastně vzali přesný opak. Teď jste za mě vzali jako rozdílovýho hráče. Ve sportu by to bylo nazváno. To bych úplně vzali jste hráče, který jako flipuje situace a nebojí se jít pro outplay v každé situaci. To bych úplně neřekl. Já bych řekl, že Eren prostě tam věděl, co od něj čekáš a za ten jak dlouho to bylo, split rok? Aha. Něco takového prostě. Byl to rok nebo split, teď nevím. Myslím, že rok to byl. No tak potom Jackise za tu dobu taky samozřejmě vyzrál v tom Dynamu, kde hrál a můžu říct, že když se pikoval teďka, tak jako vědělo se přesně, co se od něj čeká a vědělo se taky, jaký má potenciál, který on ještě jako zdaleka jako nenaplnil, jo. On je skurveně talentovaný, má prostě hrozně dobrý mechaniky, je fakt chytrej, ale potřeboval by klid v sobě, konzistenci, disciplínu, jo. Prostě je to takovej ten člověk, který když vidí, že tě někdo bude prostě jako válčit s tebou egem, tak prostě oheň nechá, proti ohni, jo. Není to takový ten člověk, že ti tam blikne taková ta žárovka vzadu, tyhle, hele, já můžu být smart a úplně toho týpka obehrát a prostě ho zničit, jo. Jo, to je prostě takový to, že jsi prostě ten mladý, který prostě vždycky dokáže, prostě musí ukázat to, že je lepší než ten druhej, jo. Ale ten potenciál, který v něm je, pokud se naplní, tak máme další humanoida. Tak to je hustý. Jo, Jackise je minimálně jako extrémně talentovaný, to určitě, a proto mě to právě zajímalo, jestli to byla vyloženě volba za tím, že chceme hráče, který
bude dělat divočinu, protože víme, že tohle hráče jako neskrotíme, ten půjde pro 1v1 v losing matchupu, když nemá vizi vždycky, jako mu je to uprdele. Je to tak. Šli jste teda zatím, protože takhle to vnímám já jako caster, když koukám na ty zápasy, tak vím, že tohle je divočák, tohle to je kluk, který ti prostě bude vždycky ukázat, že je mechanicky lepší. 18. A ten champion pool je opravdu teda jako široký, to rozhodně, a je vidět, že na čemkoliv jako co pikne, tak opravdu tam máš ty vibes právě třeba toho jako, řekl bych, Kepse, jako v tomhle, v tom herním stylu, v tom projevu je tam vidět podle mě určitá inspirace, že týbek to... prostě tě fakt jde, vole, zničit a jde si s tebe dělat prdel u toho. Jako na jednu stranu jo, na druhou stranu prostě je vidět, že Jackie nikdy až za ten poslední split nehrál až tak dobrý midlaner jako ve skrimech a je vidět, že prostě z každého toho skrimu on se učí, že... Hodně, jo. Prostě to je takový to, jak... Takový to prostě, jak když nastavíš, jak se tomu říká, dáš prst a někdo ti sebere celou ruku, jak se tomu kurník říká. No mě se ptej, vole, já nemluvím vždycky, kurva, tam se ptej. No. Petio, jak se tomu říká, sakra? Ano. Takový to... Nabídneš prst a někdo ti urve celou ruku? Jo. Jo, no tak to je přesně ono, jo. Prostě on potřebuje dostávat ty paniše za to, co dělá, aby se naučil přesně vnímat ten jeho limit, který je, kdy může obehrát toho hráče. Ale jinak jako má fakt prostě vysoký, prostě hrozně moc rozumí té hře a rozumí těm limitům těch čempů. Akorát dostává paniš za to, že nemá zkušenosti hrát proti těm nejlepším hráčům. A až tohle to všechno získá, tak prostě to bude dobrý. On zatím to vypadá tak, že on pushuje limit proti každému a buď toho zničí, nebo dostane paniš. No, tak doufám, to je buď a nebo. Tak doufám, že ho v české scéně nechválíte, aby dostal ego, vole, a pak byl v piči. No, to se děje celou dobu, nebo no, tak to je super, no, tak jako. Že dostává ego, nebo že ho nechválíme? Tak tady, tady komentátoři ho chválí furt. Já, jestli on sleduje, tak já bych řekl, že prostě nečti žádný reddity, nečti žádný komentáře, nekoukej na streamy, be humble, ty vole, protože ego tě zničí. To je jediný, co prostě ti bude bránit v tom, aby ses dostal. Až měl někde ego? Ty jsi měl někdy ego? Žádný ego? Já jsem měl vždycky ego. Já to odmítám. Ne, ale to... jako věřit si je strašně důležitý, že jsi jako dobrý, confidence něco je rozdíl být cocky a confident, jo? Že confident je strašně důležitý, že ty potřebuješ jako confidence hráč, že prostě jsi lepší než všechny ostatní, taková zdravá, ale zase jako musíš vědět, že prostě to, co jsi dělal doteď, tak musíš, abys byl na nejvyšší úrovni, tak musíš dělat dvakrát. Na mou obranu, my jako casual diváci a vlastně komentátoři teda, když to uvedu na pravou míru, tak pořád máme jenom ty informace, které vidíme potom v tom official matchi, který se buď to povede, nebo nepovede a vlastně vidíme jenom průběh té hry, tu scoreboard, ten damage dealt, tady tyhle ty věci, které se dějou v ten daný moment. To znamená, že my častokrát nedokážeme úplně jako vidět ten insight toho, co tomu předcházelo, nebo co na to navazovalo, nebo jaký byl ten vývoj toho hráče, nebo jak se to dařilo nebo nedařilo ve skrimech. To už vlastně proto se tě na to ptám, že jo? Protože my jediný, co vidíme, je, že týpek prostě challengeuje všechny midlanery, který potká, je mu to úplně jedno. A většinou z těch matchupů vychází vlastně jako poměrně dobře, kromě toho, a proto jsem zmínil, flipuje, ne jakože čistě likviduje, protože se pouští do situací, které by pro spoustu midlanerů po vyhodnocení byly jako tady nejdu, kámo, to je, to smrdí, vole, nějakým counterplayem, tohle to je, vole, evidentní bait, tak mu to nedá, on do toho jako stejně vlastně jde a proto byla vlastně ta moje otázka. Jestli... Mezi je to zase dobře, jo. Zase jako v určitých mezích je to dobře, v určitých mezích to jako není dobře. On si musí najít ten svůj balans a hledá ho, ale... Já prostě ti to řeknu, prostě ti to řeknu, prostě ti to řeknu, prostě ti to řeknu. Je to TikTok user, to ještě přijde. Řeknu ti to takhle. Je to TikTok user. Teď je třeba Jackie ve fázi, kdy jde do playe, které je 30 na 70. 30% pro něj, 70%. No, tak to je... Počkej, 70% pro něj, jo? Což si myslím, že vzhledem k tomu, jaký má mechaniky... Jako myslíš, jakože myslíš, že on ví, že to je 30-70, nebo neví, že to je 30-70 a jde do toho? Myslím si, že prostě ví, že to je 30-70 a obehraje toho jednou mi. A myslí si, že to obehraje. No tak jo. To musí dospět, no. A potom bych ho chtěl dostat do té fáze, kdy ví, že to je 50-50. No. A jde do toho kvůli tomu, že prostě on sám sobě věří a je lepší. A takhle poznáš prostě... No já bych to dal confident... tak 60-40, ale jako... A i v těch 50-50, když jo. Seš fakt dobrý midař a poznáš tohle, tak prostě víš,
že můžeš být ten game changer. Jasně, no. Prostě můžeš být ten X-faktor celý té hry. Mm, mm. Kvůli tomu, že ty jdeš pro tyhle play, protože si tak hrozně věříš, že to obehraješ celý. Mm. Mm. Jo, a potřeboval bych třeba Mára, co zkoušel flash na někoho z hry, končit. Nebo něco takového. V pátý hře, nebo kde to bylo? No, myslím, že Mára zkoušel tam něco. Pátá hra, no. Jumpnul z toho Ary, dal flash a dal flash a i, no, tak to je taková 50-50, že prostě, to bych řekl, že 50-50 a buď ten cápek zareaguje, jako prostě víš, že buď zareaguje nebo ne. V té situaci to teda bylo jako docela obvious, ale je to taková situace, no, kde 50-50 a prostě si věříš a buď to vyjde nebo ne, no. Ale jako v té situaci Mára to musel udělat, protože ta hra byla lost anyway. No jako jo, tak dostali ve hrách, který, který máš ano. Prohraný v úzovkách, tak ty vole klidně ber vole 10 na 90. Jako prostě zkus něco udělat, nebo z té chcípneš, že jo? Jako, to není rozdíl. Já tady vytáhnu pár posledních otázek, který teda vidím. To je čas i pro vás zeptat se v chatu, protože už se pomalu blížíme ke konci. Pan Endmorf se ptal, nebo respektive tady má takovou jako pichlavou otázku, nevím, jestli k tomu něco budeš chtít říct, ale podle mě za Freezovou reputaci dost pomohl i Reckless Incident. Samozřejmě, jako od té doby. Jestli by ses k tomu nějak mohl vyjádřit? No, jako určitě, no, já jsem od té doby netweetoval nic a nerad jako tweetu, protože jsem se hodně spálil, kdy prostě... Já jsem si z toho dělal prdel, bral jsem to tak, že prostě to bude legrace a podobné věci, ale byl jsem substitute player, který nemohl hrát, že jsem byl zraněný. A zarekl jsem tehdy stále jako 80% profi hráčské scény. A od té doby mě všichni jako nesnášeli, no, že jsem prostě úplný čurák a tak, takže jako to jsem si... Že jsi spíchnul vlastně do vosího hnízda. Že jsem si prostě píchl do vosího hnízda a od té doby jako ti nejlepší hráči, to byl prostě, že jo, to byl jak Wrecking Crew se tomu říkalo. To byl Perks, Wunder. Kdo dal? Hej, strašně moc lidí, jako to bylo třeba 20 hráčů, těch nejlepších hráčů a ty vole, to byla shitstorm, no, jako od té doby, to jsem se nemohl potom dostat nikam do žádného týmu, takže za to se jako můžu sám, no, že jsem byl prostě mladý píčus, no, co tweetoval všechno tomu, jsem se prostě zbudil a našel. Mám tady okamžitou otázku na tebe teda, chce jít Aleš do EU, NA nebo Minecraft? Ale a navazující otázka, jaký je tvůj cíl v Minecraft speedrunu? Tak jako po 20 minut bych si to dal, ten Minecraft. Mám 23 minut teďka, takže bych si jako po 20 minut dal. Ale začínám jako vnímat, že bych se rád vrátil do Evropy, no. Hodně jsem slyšel od evropských trenérů, co trénovali v Evropě, že jako je to úplně jiný trénovat někoho v Americe a v Evropě, že ti hráči v Evropě jsou o dost víc otevření, o dost víc jako zkouší nové věci a prostě je to všeobecně mnohem lehčí trénovat Evropu. O dost. Takže bych to jako chtěl eventuálně vyzkoušet. No. Takže eventuálně bych si určitě chtěl zpátky do Evropy a zkusit, jestli dokážu s nějakým týmem vyhrát Evropu. No. Když ten LCS titul mám. Ferda se ptá, a je to společná otázka na nás, na všechny, jak teda překonat to ego, o kterém jste tady mluvili, kluci. Jestli máte nějakou radu, jak s tím vlastně efektivně bojovat? Tak za mě prostě neřeší to ostatní. Fokusovat se jenom na sebe. 100%, já bych absolutně, to je protože největší, to je jenom takový to, že ty máš každý den něco, co tě challengeuje, ať už je to solo queue, skrimy prostě, ty lidi okolo, že někdo má prostě okolo sebe hype, je to social media, cokoliv, prostě neřešit ostatní a zdar. Ale jako. To, co říkal Danny i dřív, že prostě sebe... Jak jsi to říkal, upřímnost je prostě mega důležitá a prostě každý den si, když si dokážeš sám sobě říct, že já jsem udělal všechno, co jsem mohl, třeba já jsem spokojený s tím, co jsem udělal v EG, jo, že prostě já jsem od rána do večera makal, já jsem makal prostě 14 hodin, já jsem se zbudil, já jsem do práce, přišel jsem v 10 večer a šel jsem spát a šel jsem do práce. To se vždy přeším, já fakt potřebuji na ten záchod. Potřebuješ na záchod. Hele, tak si odskoč. Děkuji, tady jsem si rychle odskoč. My to dokecáme. To. Ale prostě, kam se snažím říct, ale to mi nemusí prostě... říkat, já nejsem učitelka, jo? No já vím, ale vypadalo to tady ten. Můž se seba... A hele, prosím tě, Peťo. Mutni se. Jak se mu to je ten anal jedna? Zmačky nahoře anal. A zmačky, ano, tak. A už si ho znova nemačkej. No, promiň. No, ale prostě jediný, co jsem se snažil říct, je v momentě, kdy já si prostě po tomhle splitu můžu říct, já jsem udělal všechno pro to, co jsem mohl udělat všechno, abych byl nejúspěšnější v tom, co jsem dělal, a to je pro mě úspěch. Jo, a ty, když si dokážeš, ty musíš prostě jako hráč, nebo jako kdokoliv, to není jenom hráč, to je jako businessman, entrepreneur, whatever, tak ty prostě si musíš říct, udělal jsem všechno pro to,
abych dosáhl toho, co jsem chtěl. Ano, ne. Když ano, tak i nezáleží na výsledku, tak byl prostě úspěšný. To já definuji jako úspěch, víš? A že prostě neposlouchat, co si o tobě myslí ostatní, vůbec neřešit, jak vypadáš před ostatníma. Tyhle, kdybys musel jít, málo kdo v dnešní době se to strašně řeší. Ty bys nešel nahej prostě po svobodňáku. Nešel. Protože prostě strašně bys řešil, kdo si co o tobě myslí. Ale když by ti bylo jako úplně jedno, kdo si co si o tobě myslí, tak bys po tom svobodňáku nahej našel. Je to blbá jako reference, ale prostě takhle, že prostě nesmíš řešit, kdo si co si o tobě myslí. Jako hráč, a to ti je zabrání v tom, abys neměl ego, když si o tobě budou lidi myslet, že jsi dobrý, ale tak zároveň, když jsi špatný, tak tě jako taky nebudou. Jenom bych upřesnil, mít ego není nutně špatně. Jenom, ego není to špatně, no. Jako každý z nás má vlastně ne, ego a je to podle mě velmi správně, protože nás to jako, musíme mít ego, že jo, ale myslíš to toxický ego, nebo to no, ego, který to, možná že přeroste jako tebe samotnýho. Nemusíš nic dělat jako. A jsi stejnak nejlepší. Já se setkávám hodně s hráčema, kteří byli prostě od malička jim říkají, že jsou nejlepší v té své pozici a ten hráč si prostě myslí, že já bych rozlapnul na každou linku a jsem nejlepší v té roli, jo. Kamaráde, nejseš, jako, jo, že prostě v momentě, kdy ty si myslíš, že nemusíš makat od rána do večera na to, abys byl nejlepší, tak to je ten problém. Jako ty prostě tomu musíš obětovat všechno, co můžeš, abys byl nejlepší. To je problém, kdy je to, jako to ego, kdy je problém, no. Ale jako musíš být confident, musíš si sám sobě věřit. Hele, je tady otázka, že se prej na Twitteru poměrně dost často řeší teďka reprezentace, jakože by státy měly mít reprezentaci, že by jsme vytvořili vlastně nějaký jako olympijský hry. A jestli byste se k tomu mohli nějak vyjádřit, popřípadě třeba společně vytvořit, jak by za vás vypadal vlastně ideální reprezentační tým České republiky. No, tak to mi budeš muset pomoct hodně, Denny, protože já od té doby, co jsem měl tu aférku s českou scénou, tak jako jsem nesledu vůbec, jsem se na to vysral. Hodně. Ale jakože... Počkej, ještě to odstal, ještě to řekni. Odmutovat se musíš, no. Tak si to zmáčkni. Dobře, tak... prostě od té doby, co jsem jako měl, já nevím, jestli to pamatuješ tu... No aféru, jasně. Já jsem se prostě nasral na Čechy, že jsou to úplně totální zrůdy, že prostě se podívám na Hitpoint a tam 90% zpráv je, ten člověk to hraje na piču, prostě klasický fotbalový, cápci si dá jedno pivo a prostě flamou lidi. Kdyby si jich dali pět jako my, tak mají úplně čistší hlavu. Tak od té doby jako nesledu českou scénu, jo. Takže máte z těch braníků posraných, vole. Ale určitě jako, a bratři, knižnici, koučové samozřejmě, že jo. No tak jasně, vy dva trenéři, ty a jak vole, by vypadal line-up teda? Humanoid midlane 100%. A teď AD, já řeknu ty, co vím. Že mid humanoid, AD... AD je těžký, ale já bych máme Patrika, máme Karziho, máme... No jasný, máš Neona, máš Patrika, máš Karziho. Neon počkej, je ne, slova. Ne, to... Nevím, no i když, my bychom no, jako, byli braní jako československý region. My bychom... Fakt? Ano. Asi jo, ano, asi jo. Já si myslím, že jo, aby bylo jako víc hráčů. A já bych řekl, že... Protože ty vole, kámo, slož slovenskou reprezentaci. Jako Slováku je výrazně míň, nemělo by to snadný kvůli tomu, takže myslím, že z hlediska toho, že máme vlastní národní ligu jako československou, tak by nás brali i jako československý region, což je podle mě fair, protože na Slovensku tu infrastrukturu no. nemají, že jo, vlastní. No, tak Jaking Jungle. Ok, Jake je dobrý, no. Jake je, ty vole, Jake je demen, že prostě, já nevím, si podle mě... Nesnažil se tak, jak bych se měl snažit. Jaky na to měl. S jakým se měl? Ej, vole, do kamery, vyřiď to... mu to, ty vole. Já si myslím třeba, že jako třeba random na to měl z české scény, ale nevím, jestli jako mentálně, ale jako ze skillově. Jaky na to měl určitě, na to být zahraničí a i v nejlepší jako lize, ale nevím, já jako nevím, co se s nima stalo, jestli jako na to srali, nebo jestli to chtěli dělat naplno, ale myslím, že... Promiň, já tě jenom vrátím zpátky na zem, oni stále hrajou. Oni stále hrajou, ale třeba jako takovej jako Jakey, tak já jsem se s ním bavil několikrát a prostě když vlastně já a Marek Humanoid, my jsme odešli vlastně se Suby, tak on měl udělat to stejný. Měl jít prostě do zahraničí a on zůstal na české scéně ještě asi rok, pak až něco zkusil zahraničního, myslím. Já jsem to pochopil po roce, no, že prostě ty musíš, až jakoby víš, že seš v tom Česku ten top tier, tak musíš hledat něco. A i kdybys šel do třeba lower týmu někde jinde, tak musíš dát takový ten all-in, že ty tam budeš ten difference maker. Pokud ne, tak... Musíš riskovat, no. Tak prostě je to potom pro tvoji kariéru těžký. Je to fakt těžký, protože pak doufáš
v to, že... Hele, když bych teda použil slova Vaška a Davida, Jejkyho a Vaskeda, který tady seděli minule na vašich místech, tak kluci vlastně říkali, hele, ty nabídky nebyly pro nás dost atraktivní. Pro mě, mě pořád připadalo lepší vyhrát tady Českou ligu a jít jako dál, než být, vole, prostě čtvrtý někde, vole, v Bangladéži, jo, ty, typu, jako nevím, co říkali, to asi ne, ale rozumíte, že jako oni na to koukali touhle optikou, že ty nabídky sami o sobě nebyly dost atraktivní a nevěřili tomu, že budou lepší, když půjdou do nějakého horšího týmu někam do zahraničí. Jaký píš, já jsem byl blbej. No, s Davidem jsem se o tom bavil jednou nedávno a jako prostě tady jde o to, že ty musíš nějakým způsobem prostě vyhodit nějaký karty, protože ty se můžeš sem kdykoliv vrátit. Můžeš, no. Prostě ty se můžeš vrátit, protože tady už máš to jméno, tady, tady tě, ti lidi znají. Ale jdeš někam jinam, třeba já jsem to udělal tak, že hrál jsem, nevím, v Esubě. Ty jsi šel do Španělska. Pak jsem šel do Španělska do PGM, hrál jsem z domu prostě a najednou my jsme nějakou haluzí prostě vyhráli, v tu dobu to bylo ještě Challenger Series, který končilo, my jsme tam porazili prostě Mad Lions, pak jsme v Best of 5 se prostě udělali reverse sweep a porazili jsme v tu dobu jako docela, docela dobrý tým. Ježišmarja, jak se to jmenovalo? No, je to jedno, ale měli jsme prostě ten Challenger Series slot a najednou prostě se o nás vědělo. Vědělo se o těch hráčích, kteří tam hráli. Já jsem se potom vrátil do Česka, protože jsem řekl, že už tam dál hrát nechci a nepřišla nějaká jako vhodnější nabídka a pak vlastně jsme s Esubou vyhráli ten V4 tournament a najednou prostě jsem se průvnul ještě jednou a už jsem měl v tom Španělsku nějaký zabudovaný jméno, že jsem dokázal prostě porazit ty nejlepší týmy v tom Španělsku a najednou já jsem měl prostě nabídky jako fakt dobrý, jo. No on, problém je, Dan, je takhle, jak to funguje. Já jako z toho většího, jako já to vím takhle, že prostě tam je filtr, jako kdyby tam je jako takový ten cut-off line, kdy lidi se zajímají do určitého cut-offu o ty hráče a o zbytek se absolutně nezajímají. A to je prostě třeba EU Masters top 8, tak ty scouti se zajímají třeba o top 16, jo? Že třeba v EU Masters, když se kvalifikuješ do EU Masters, tak ty lidi se o to zajímají a sledujou tě. Jasný, no. A pak, jako, kdy ví, ale pak zbytek jako... Jasný, ale jako... pak máš ty major ligy. No. Který ty scouti sledují celou dobu. To taky no. Vy třeba Flaket, jak se dostal do G2, nedostal se ani do EU Masters. Ano. A Stanks, no, nějaký jasný, prostě, bylo tam myslím nějaký playoff v LVP, který vlastně nevyhrál ani. No, ale já si pamatuju, že pak se prostě dostal do G2 na základě tryoutu. Jo. No, a toho, že ho prostě jako vnímali jenom z té ligy. Takže už to jenom, že ty přejdeš do té top ligy v EU, která je sledovaná, tak ti dává hroznou advantage v tom, že tě ty další scouti uvidí. Ono, jak bych to řekl, první liga je LEC v Evropě, druhá liga jsou ty prostě Španělsko. LFL, teďka LFL momentálně, teďka, no. Ale jako Španělsko LFL LVP, taky, no. LFL LVP. LVP. A pak jsou třetí ligy, což jsou prostě jako Česko, no. A o ty třetí ligy to nesledují ty lidi, že by na to koukali. Vůbec to nesledují. Prostě až v momentě, když jsi v druhý lize, tak už to lidi sledují. Když se dostaneš do LFL, třeba Camellius teďka jak je, tak třeba prostě ty lidi o něm ví. Jo, že prostě jako kdyby nějak jako svým, prostě dostaneš nějaký povědomí o těch, ty lidi o tobě prostě ví a potom, když budeš dobrý, tak si tě všimnou. Což je taky jako, že prostě ty musíš do té druhé ligy, aby si tě někdo všimnul, no. A ještě taky musíš se jako snažit v solo queue a tak, protože prostě v dnešní době ty scouti jsou líní, jako ty, jako... Nechce se jim makat. Nechce se jim makat. A poslední teda topic, když se to nakouslo, bude Camellius v LEC podle tebe? Příští rok. Já jsem ho teď vůbec neviděl hrát, jo, ale Kamil je zrovna člověk, který to řeknu, jak to říct, on umí networking, že on se umí hodně jako bavit s lidma, věnovat se jim a jako to svý jméno si tam jako prostě prosadit. Kotvit, ano. Takže podle mě eventuálně bude skrz to, že on networking je velice důležitý skill v dnešní době lolka, takže on to podle mě dotáhne do toho LEC. Jo, řekl bych. Takže ano. Co myslíš, Peťo? No, za mě je to jako těžký říct, protože teďka on je v hrozně, řekl bych, nemá moc dobrou situaci. No, já jsem ho vůbec nesledoval, takže vůbec nevím, jak hrát. Nevím, jaký, jako soudím pouze jako
toho pohledu jako zvenku, protože on hraje za tým GO, který má roster, který je v podstatě z pěti hráčů, který buď to mají na Elisi, nebo měli by mít, nebo už tam hráli. Mm-hmm. Jo. A měli špatné výsledky. Nebo... Ne, že špatný, ale tím, že ten tým se nedostal, od nich prostě každý očekával, že vyhrou EU Masters nebo půjdou prostě do finále. Jo. Mm-hmm. To by honest, na základě toho rostru, jako, když ti řekl ten rostr, tak mi povídej, no. Camillus, Jezu, SKAD Carry, Tukuil, Linkas, Jungler, Young Talent prostě, ano. A top laner Ragnar. Znám všechny kam Jungler, ano. No, prostě lidi, kteří už byli několikrát jako considered na to, aby byli v LEC, nebo prostě hráči, kteří už tam hráli, tak očekáváš, že prostě to bude jako něco extra, jo? No, to je ten problém vždycky, no, ale na to fakt to je ten problém a nevím, jestli jak často skrimovali LEC týmy, jak se tam Kamil ukázal a tak dál, ale jako zvenku takhle bych řekl, že tahle sezona nebyla pro něj úplně jako vydařená, protože vlastně oni nevyhráli LFL, že jo? Mm-hmm. Plus EU Masters, nevím, kolik skončí. Skončí top 4, nebo ne? Nebo skončí top 8? Já jsem nevím, já jsem top 4 nebo top 8. Já jsem top 5, no, takže... Top 8 skončili, myslím. Top 4 nebo top 8, ok, jedno z toho, což podle mě na tenhle roster, který tam je, se díská jako jména, není dobrý, jo? Ale já jsem skončil top 8 a... Není to prostě dobrý, takže vůbec. Teďka tenhle ten split si myslím, že Kamilovi spíš jako, pokud neměl dobrý výsledky ve skrimech proti Elisi no, týmu, spíš ublížil. Na těch skrimech, no. Jako záleží že... hrozně moc na těch skrimech, ale spíš jako ublížil. Jo, protože prostě ty, když se dostaneš do něčeho takového, tak je to daleko horší, než kdyby si byl v rostru, který může překvapit a vlastně udělá a tenhle ten výsledek. A tým, jasně. Jo, to je hrozně těžký, jo. Ty seš prostě, máš prostě kudlu na krku, jako. Ne, jasně. Jo, to je vitality, vole, každý rok v podstatě, ten jako. Problém, když máš prostě kudlu na krku, jasný, no. Když jde to do toho týmu, který prostě má to instantně to očekávání, který prostě jako je těžký na poměr. Vidíš to tam napsaný na papíru a... očekávání, no. OK, pánové, já vám moc děkuju, že jste dorazili. Mám tady jenom poslední prosbičku, protože pokud se na to nevyseru nebo na to nezapomenu, tak to děláme s každýma hostama. Já poprosím, aby jsme zapli teda kameru na hosty a teď půjdeme zprava, teda tentokrát od Aleše. Kdybys měl jedno moudro, nějaký závěrečný hospodský moudro věnovat tady divákům, jaký by to bylo? Já sám zapiju, abych měl delší dobu napsat. Zamysli se, napíš se, podívej se do kamery a řekni jedno moudro po 6 pivech divákům, který by si měli z tvýho spodského posazení odníst. Tak to vydrž, no. Nejest žlutý sníh, píše. Chlopo. Ale já bych řekl, že v dnešní době je strašně jednoduchý prokrastinovat. Že třeba, teď se to hodně řeší, kdy prostě být výjimečnej, je hrozně jednoduchý v dnešní době, protože všichni jsou navyklí na ten TikTok, Instagramy a prostě všichni jako konzumují, ale neprodukují, jako nedělají nic pro to, aby jako dělali nějaký produkt. Je hrozně důležitý si prostě udělat nějaký plán a dělat ten plán. A prostě si jít za tím, dát si třeba nějaký time horizon, že prostě 2-3 roky budu dělat tohle od rána do večera, ať je to posilka, ať je to nějaký business, cokoliv a budu se tomu věnovat naplno a prostě si za tím jít. A říct si, hele, já jsem si taky řekl, do 2 let budu v LEC, když ne, tak se na to vyseru. Pak mi to trvalo 3 roky, ale pak jsem se na to taky vysral. A šel jsem trénovat, ale prostě tomu dát fakt všechno. A já si myslím, že lidi by se fakt divili, jak jednoduchý je být úspěšný, podle mě. Že fakt jako v dnešní době, prostě když si zatím jdeš a děláš všechno pro to, abys byl úspěšný, tak fakt budeš. Jo, že prostě nesmíš být prostě na tom TikToku, scrollovat, kde byl prostě 5 hodin denně a fakt jako musíš něco dělat, no. A fakt se to prostě, buď se to vydaří, nebo ne, no. Ale aspoň potom si řekneš, ty vole, dal jsem tomu všechno a buď se to povedlo, nebo ne. Děkuju. Deneku, jedno okay. Moudro večera z hospody? Tak já vám řeknu asi skoro to stejný, co Alda. Akorát trošku z jinačího pohledu. Nebojte se prostě zavřít se a dělat to, co vás baví, makat na vašich snech. Protože nic vám neuteče. Bude to rok. Možná dva. Jo, jak jsme tady říkali, ale prostě nic vám neuteče. Ti lidi, kteří
o vás stojí a mají vás rádi, tak vždycky na vás počkají. Ano. A to je to nejdůležitější, jo. Takhle aspoň odseparuješ ti, co tě mají rádi. Přesně tak. Takhle prostě odseparuješ to, co tě má rádo, to, co tě nemá rádo. A prostě dělej to, co tě baví. A běž si sakra za tím. To je asi to nejdůležitější, co jakožto nějaký jako rádoby gamer asi můžu předat. Rádoby gamer, to je zbytečně skromný. Ale to já bych ti doplnil na to, tyjo, protože já jsem teď byl v Amsterdamu na rozlučce s lidma ze střední a to nevím, jak dlouho je. Kolik to je, ty vole, let. Ale prostě třeba taky 5-6 let makám na kariéře a prostě po 6 letech se vidím s klukama prostě ze střední, co jsme prostě byli nejlepší kamoši a prostě jde přímo a jdeš na tu rozločku a jdeš na to prostě a jedeš, víš co, takže Denik má v něčem pravdu, no. Tak hodně štěstí v manželství. Jenom v něčem. Chlapci a děvčata, děkujeme moc, že jste koukali. Já poděkuji ještě jednou všem, který dali nějaký resub, subscribe nebo follow. Moc si to vážím. Doufám, že pokud jste nestihli celý díl, tak si ho zkouknete i na YouTube kanále Vykřičník Nax. Tam najdete i starší díly, který jsme měli. Minulej týden tady seděl s náma Vašek a Jejky. Takže třeba malej tip, pokud nemáte co poslouchat večer. Moc krát díky, přeju vám dobrou noc, uvidíme se zítra. Ještě teda výjimečné poděkování tady panu Ondrovi, který giftoval suby, což se během osputky moc nedělá, takže díky moc, příteli. Mějte se krásně, dobrou noc, chlapci, ještě jednou díky moc, že jste dorazili a vidíme se zase zítra na streamu s váma divákama. Čus!